justement les apnotés. Peut-être un peu. Book. No, eventy včera na tu Francii jsme nedali, to jsme nestihli. Jsme dělali zase něco jiného. Ty vole, už je tam zase nějaký další update, to si dělají srandu, ty vole. Každý den teďka furt něco stahuju, ty vole. Doufám, že nestahuju jeden na ten samej, ty vole. To by mě fakt nasralo, jako. Já si tady do držky strčím arašídový máslo. Potřebuju tuky, hlavně tuky. Doufám, že se z toho nepobleju. Chce to pořádnou dávku. Pořádnou dávku. Tak. Děkuju. Moment. Ono se to nedá zvykat, to je guma. No hej, Davidko. Jo, už je, už to tam vítá. A já nemám vodu ještě, já se musím spočít ještě pro vodu. Tím to nastartujem. Můj kamarád je celkem potichu. Moment, to dořešíme. S tím hudbu, jo? Takhle už by to mělo být OK. Ale když tak ještě napište. Já to jsem Banská Bystrica. Pojedeme asi z Brna, ne? A nebo můžeme z Gdaňska nahoru. No, tak nebo tam odsaď, no. Já mám 243 tisíc jenom. Jak to, kurňa? Já mám ho trošku zesílej. Do Francie? Francie by se mohly taky, no, tyjo. Že bychom to vzali z Gdaňska do Skandinávie, ze Skandinávie do Francie. No, ještě jsem tam nebyl od té doby, co jí mám koupenou, no. My jsme tam byli včera. No, tak jsme hráli kolikrát s Davidem, tak ten ještě nemá vlastně, viď? Tak... jsem tam nebyl, no. Tak jo, já si skočím pro to pití. A můžem na to. Tomáši, ty seš ready? Já jsem ready, no. OK.
Zesu si mikrofon. Zesu si mikrofon. Když to zesílíme mikrofon. No, koukej se. Mikrofon. To bys ani s naslouchátkem neslyšel. Jo? Podej by ne? Teďka už by to mělo být good, ne? No, ještě možná trošku. Boom. Aby to zase nebylo moc, aby to nebylo přehlušený, víš? Když tak napište ještě, já to ještě než těch zvednu. Nebo abych nepřehlušil Tomáše zase. Tak, já se tady otočím. Čekám na tebe. Už je to OK. No vidíš, lepší. Tak jo. Tak jestli je to všechno v pořádku. Tak bychom se na to mohli vrhnout. Tak. Jsem spláknul tu srajdu, tyjo. Jako arašidový maso není špatný, ale tyhle samotný se to prostě nedá. Člověk překousává, tyhle, jak kdybych hostal rům. Takže. Ty jsi v tom Gdánsku? Jo, jo. Nějaký nahlas, ale zpráva garáží, Dánsko. 150 tisíc za to rozšíření, jo, no tak to je pěkný, okamžitě odcestovat, ano. Co ty si čáci tvoje, vydělávají mi nebo nevydělávají, už to mám druhý, jo. A jinak se mám dobře, abych odpověděl. Jsem od 6 od rána vzhůru. Ten pocit, když ti má zásilka přijet do 2 dnů, takže dneska, a ono je to teprve na cestě. Čekáš pepelko? Ty vole, ono mi prší, dlouho už mi nepršelo. Mně ne. Ani kapka. Tak já to otočím, ten krám. Už jsem tady zas. Casey Stoner. Stoner. Casey Stoner. Čověče, to by jsem tady ale ještě neviděl. Ne, ale jako do zásilkovny. Aha. Ještě jo. Tak počkej, tak to tak to přehodíme. A to zkusím udělat takhle. Ještě možná 3. A hudbu tu už snad ani nezeslabím, tyjo, míň už to snad nejde. Užij hru, já jdu jezdit, akorát jdu ze Slovenska. Já nevím, proč se k nám nepřipojíš. Kolobíku. To na cestě, jo. Hru, ty, ta 6%. On bude hrát asi na jiném serveru, pravděpodobně. Teďka už jsem ten mikrák fakt vyhnal nahoru, tyjo, takže teďka už ho musí řovat jak blázen. Takže můžem kouknout na zakázky? Můžem. Tak, OK. Externí zakázky. Vlastně mikrofonem to je na prd, no. Potřebuji pořádný mikrofon, tohle to je na hodno. Že ten stojí 2500, jo. A to nepočítám, že asi 2000 stojí to rameno, nebo kolik, jo. Takže Gdansk mamou. Hele, Gothenburg, nebo Gothenburg, nebo jak se tomu říká.
teďka 379 km. Máš nějakého moderátora? Moderátora nemám a hledám. Hledám někoho šikovného, někoho, na koho je spolech a někoho, kdo má rozum. Jestli máš tyhle tři věci, tak se spolu můžeme dohodnout. Tomáš Bosák, čau, byl jsem tady včera. Jo, tobe, pamatuju si tě, čau, vítej. Tak kam to vemem? Koukni na ten, do ten Borg. Mám. Nakladáš Digger. No. 379 po silnici. Ráda. Takže berem. Já s tím mám zkušenosti. No vidíš to. Jestli jsi tak klidně, ti budu dělat móda. Nele, tyjo, tak když tak mi prosím tě napiš do toho, do šeptu na Twitchi. A nějak se spolu domluvíme. Já taky, další. Půl roku tady hledám móda a najednou se mi hlásí dva. Vidíš to. Kluci, tak mi když tak napište. Já jich určitě budu potřebovat víc, protože pochybuji, že jeden člověk tady vždycky bude na každý stream. Tomu nevěřím. Zas mi blikáš, člověče. No, to je normální. Než se to srovná. Twitch moc nepoužívám, no jo, ale z toho YouTubeka mi toho moc nenamoderuješ. Protože veškerý příkazy a tyhle ty věci jsou většinou na tom Twitchi. Právě že jo. Ale tak mi prosím tě, když tak napiš na Facebook nebo někam se mi ozvi a ještě to spolu proberem. Protože já nemám s YouTubekem jakoby nějaký zkušenosti, co se týče příkazů nebo takovýchhle věcí, co se týče moderování. Takže třeba budeš zkušenější a přes to YouTubeku to zvládneš. Čau, můžu s váma hrát, to je jasný, Peťo, ty se ani neptej. To je samozřejmost. Ale jsme v Dánsku a jedeme do Gothenburgu, nebo Gothenburg? No. Göteborg, no, nevím. A pěkně mi chčije, koukni se na Nightbota. Jo, tak toho tam někde mám. Tak můžem, já jsem ready. Takže na to se pak podívám. Je na krásné ráno všem. Taky přeju krásný ráno. Toho jsem ještě nepozdravil. Ale dobře mi chčí, ale. Hele, jo, tak já vás počkám v tom Göteborgu, OK? Hele, Davídek došel. Dobré ráno, Dave. Čau, Dave. Tobě i tvému kamarádovi obzvlášť. Dave, doufám, že to dneska bude bez nervů, že se nebudu muset rozčilovat. Máme zelenou, to je dobré. Stihneš to? Ještě nevím. Ne, mám červenou. Dokdy bude stream? Tak Tome, ty jsi říkal, že ve 12 musíš pryč, ne? No, já musím ve 11:45 tak do práce, no ještě. Takže já nevím, no. Do 11, do 12 třeba. Uvidíme, jak nás to bude bavit, jestli potom nás třeba nenasadou. A potom určitě odpoledne ještě něco bude. Hele, David píše, že do 10 minut dá taky. Tak to je pecka. To bude bomba. Zahrajeme si s Davídkem. To nemůžeme do té Francie. No jo,
to je pravda, no. To nevadí, tak uděláme nějakou alternativu. Jo, Dave, necháme na hranicích a pojedem. Ne, to bychom byli na něj hnusný, to může, nemůžeme udělat tohleto. Ne, to je jasný. Ještě tě nevidím za zadkem. Jo, teď vyjíždí, já teď pojedu na tady budu teď odbočovat doprava. Jo, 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 tak to chceš kousíček za mnou, já jdu pomalu. Jasný. Hele, David píše, haha. Takže tě slyšel, jsi provařenej. Jsem provařenej, jo. Počkej, to ti dá na Discordu. Nejme, samozřejmě sranda. Doufám, že dorazí i ten Peťa. Kousy se ptá, jak se máme. Ale jo, docela dobře kousy. Co ty? Ještě k nám napište, jak se máte vy, co dneska budete dělat, co máte v plánu naplánováno. Akorát se mi dneska teda ve 3 hodiny ráno stávat nechtělo, no. A co se dá dělat? A to je zase v 6 hodin jo, čověče, já už budu nějaký vychrápaný. Já teďka od té doby, ty vole, co máme ty nový matrace, ty vole, tak mi normálně stačí třeba 5-6 hodin spánku, ty vole. Hmm. Nechápu. Takže jak je to kvalitní? Hele, tady je 50, ty vole. Nejspíš pojedu do bazénu. Ty vole, podívej se. Podívej se na toho plavce. Já bych si s váma zajezdil, že mi nejde stáhnout ETS 2MP. Jak to, že ti nejde stáhnout, člověče? Jestli ti to nejde stáhnout, tak bych ti to když tak mohl někam poslat. Kamionáci si musí pomáhat, že jo? Nebo bys mohl dorazit na Discord a tam bych ti to mohl hodit. To je malinký, takže by nás to mělo pustit na to odeslání. To by bylo super. Tak když tak prosím tě si napiš do chatu vykřičník Discord. A připoj se k nám. A já ti to tam teda hodím. Teďka je na to docela příhodná i chvíle. Discord se píše s D na konci. Tak to zkusil po druhý. s velkým písmenem. Já jim tu zkratku budu muset asi upravit třeba jenom na DC, jo. Zdravím švagra. Jo, taky zdravím. Dneska jsem neměl nic naplánovaného, ale telefon mi začíná. To je jo, zacinkl, že streamuješ. Tak jsem rád, že zacinkl a že jsi dorazil. Tak já teda pošlu, jestli už tady je, ovšem. Ještě ho tady člověče nemám. Ale víš co, já to tam postnu. Tyve, doufám, že to tady ale někde mám, tyjo, tady mám takovej kravin. Když tak bych to stáhnu, ale tohle to bude asi ono. Takhle. Yes, mám to. Je to tady? Takže to zkusíme přetáhnout. Napíšu ti jako Euro Truck Simulator 2MP.
nahrát. Tam. Jak moc máš nastavený FFB? Já to mám defaultně nastavený. Mám takový pocit. Akorát ve hře to mám možná trošičku zvýšený. Aby se zapnul motor, tak když zapnu motor, tak jako je cítit, že ten volant vibruje. Ale jinak jsem tam nic neupravoval snad ani. Joker dorazil, dobré ránko, ty tobě. Ty už si to jel, nebo co? Já tady jedu pomalu, no. Jo, už tě vidím, už tě vidím. Hele, tady už mi neprší. Teďka se vyměníme. Tady je 50, jo? Když startuješ kamion, musíš startovat přes spojku, nebo jak to děláš? Jo, když mám zařazenou rychlost, tak startuju přes spojku. Jinak nemusím. Já si taky stáhnu ten mulťák, jestli můžu. Jasný, stáhni. Od toho to tam je. Doufám, že všichni mají originální hry, protože to jde jen na originálních hrách. Ty vole, jsem ti nějak za zadkem, doufám, že... No jo, když já jedu jak prase, že jo, když... Já to můžu došlápnout až teď, teď je tady až 70. Čili cirka jede jedný hodiny. O, ještě se nenapsal. Proč v tomto MP odstranili trafik? Trafik? Odstranili trafik? Tak to netuším. Asi nejsem dost pověřená osoba na to ti odpovědět na tuto otázku. Nevím, spustit ETS 2. Jak to, že ti nejde spustit ETS-ko? Ty vole. To tady málem se střelil borce. Hrajeme na Evropě dvojice. Když hráš SP, tak tam máš plno aut a kamionů. Ježišmarja! Tak jsem tam vohnul značku. Vohnul si značku, jo? Já jsem taky asi daleko okolo ní nebyl. Jde mi ten příkaz, zkus to ještě jednou. Ono je možný, že jak jsi to tam napsal, tak mezi těma příkazama musí být nějaká prodleva třeba. Červená. Já to vidím, hlavně aby to viděl ten za mnou, to jo. Že zastavujeme. Tak a teďka už se Kenisek asi nerozjede, ty vole. Tohle je lehký. Hele, víš, jaký jsou ty moje rozjezdy, ne? Vím, no. Kde je odkaz na stáhnutí? Je to v té hlavní místnosti. Jak bys měl přijít, tak bys to měl vidět.
Ty vole, já jsem se rozjel. To má jenom 15. Píše se to Discord. Jo, on tam vlastně psal, on, jo jasně, on, to, on tam má k... On to psal česky, ale je potřeba to napsat jakoby anglicky, ten příkaz. Discord. Ano. Proto mu to nešlo, já jsem si toho nevšiml vůbec. Také jsem si všiml, že to jsou bouračky. Jsem týpkovi nechtí zvěl do cesty a přejel jak duch. Přijel tě jak duch? Tyjo, ale to se byl na tom serveru EU3, nebo co to je za server, ne? Tam se dají jakoby lidi projíždět. Hele, 70. Pořádně to nejde se, tak. A Peťo, co ti tam teda nejde, přesně? Jak jsi na tom s naftou? Já mám půlku. Je zatím pohoda. Já právě, že mám celou, že jo? Ale... No, tak zatím se, přizpůsobím se těm, co mají ty nafty méně. Kousy, se bojí volantu. Až ho dostane do ruky, já s tím kamionem se ani nerozjedu. Budu řvát hovno, pojede. Jo, bude řvát a hovno pojede. A nevím, Kousy, jestli máš papíry na auto. Jakoby v reálu. Pokud jo, tak to pro tebe nebude absolutně žádný problém. Já papíry nemám a podívej, taky to jede. A je to problém. No, občas jo. Občas ten kamion taky řve, anebo naopak. Chudák mi les poslední. Chlapi, zaměstná tam má. No koukal jsem, že jsi koukal na ty podmínky naše a ty splňuješ, jo? Pokud splňuješ podmínky, tak jako nevidím problém. Rádi vidíme nové lidi, no. Přesně tak. Tady, tak se mi Joker ozvy třeba na Discordu nebo na Facebooku, prostě použij nějakou sociální síť a nějak se domluvíme spolu. Mám 26, také Discord, jezdím rozumně. No tak to je výborný, přesně takovýhle lidi hledáme, to je super. To tě bereme všema 10. Můžu kvám na Discord, určitě. Všema 20 i u nohou toho veme. I u nohou? No, všechno to veme. Dobrá. Jinak kdybyste měli zájem, tak vám můžu posnout odkaz na multistream, takže se můžete vidět dva různý pohledy z jedné hry. Ty, jsem vyhledal jak prase. Ty vole, já radši brzdím. Bacha, jede tam jo? Jo, teď. Proto brzdím. Ježišmarja. Teďka to třeba zařvalo. Tak jsme tady pořád píše, nejde.
Trixmane, co pak ti nejde? Ten Discord? Discord mu nejde. Čověče, nejlepší je prostě si stáhnout jakoby samotnou aplikaci, než tam líst přes ten webový prohlížeč. To říkám na rovinu, jako přes ten webový prohlížeč to asi z nějaký nouze funguje, nebo ne. Pokud nemáš například USBčkový sluchátka jako já, že tam už je to takový nějaký větší problém. Co mi psal kámoš, ale je určitě lepší si stáhnout aplikaci. To jde na Twitchi. Čau, Pepáni. Jestli mu odpovídáš... A, někdo dorazil? Joker. Joker. Tak vítej na Discordu. Díky. Jaký byste doporučili volant, chlapi? Od G25 nahoru. No, rozmýšľal jsem, na 27 jsem rozmýšlel, lebo 29 je ještě dost poměrně drahá. Já jsem ji teď kupoval za, kolik jsem to říkal, asi za 8, no. No, já jsem mu našel nejlacnější za nějakých 7,5 v prepočtě na vaše, nějaký 264 euro. No a potom vlastně ještě za 1600 k tomu byla řadička, no. No. Ale jo, jako G27 taky určitě super volant. Ono to je v podstatě všechno stejný. Kousek píše Logitech G29. Chci. Kdo by nechtěl, já taky chci. Je dobrý, no, já jsem s tím opravdu spokojený. Já teda taky, jako, určitě. Jo, máte 29, jo? Aha. Mhm. My jsme se toho nebáli. 9 za chvilku, jo? Za chvilku. Jenomže já jsem ho kupoval ještě za 11,5. Tomáš už to měl docela dobrý, no, tu cenu. Já ho měl... Asi celkově za 8 nebo za 8,5. Jsem to měl levnější, šlo něco. Říkáte, že jste na Euro 5.2. Ano. Mm-hmm. A čověče, ty máš všechny DLCčka, jak seš na tom s DLCčkama? No víš co, nemám ještě komplet. No, Francii, Skandinávii máš? Skandinávii mám, Francii ještě nemám. No, tak aspoň něco. My jsme stejně většině nasáčkovaný v té Skandinávii, viď? Asi tak. Říkám, já tu Francii mám koupenou a ještě jsem tam nebyl. To už jí mám měsíc určitě. Jako co jsem našel DLCčka, tak to co se týká otevřítí mapy, tak ty mám okrem Francie a Itálie by měla být na budoucí rok, tuším. Myslím, že ten rok nebo příští. Jo, včera to taky tady včera. Later this year, takže na budoucí, myslím. Včera to tady psali kluci, no, že až na příští rok. To je 70, jo. Je tam, no, ale tak žádný radar tady nevidím. Dobrý, tak já tam nechám 80. Ještě klidičky napište, jestli ta hudba třeba moc neřve. Nechci vám utrhat uši. Kam jedete, chlapišči, jo? Teď jedeme... Göteborg. Nebo jak se to správně vyslovuje. Já s tou výslovností... Já jsem rád, tyhle, že dávám češtinu. A ještě blbě. Na tož ještě tyhle ty cizí slovíčka. Je, hele, byl tam radar, tyjo.
No. Tak první pokuta dneska, no. A já mám 70, který se kde... Já měl 75, no. Aha. No, to je lepší 90. Chuba v pohodě, tak to jsem rád. Já celkem potichu, ale takové to pozadí, jo, dobrá. No, ono by to mělo být, jakoby v podstatě jenom jakože pozadí. Jenom aby nebylo ticho, když je ticho. Tak si trošku Jokera vyspovídáme, ne? No daj. Tyve, co to kolik, je? Kolik jsi psal, že ti je, jestli jsi to psal? 26. Jo, 26, tak to je super, tyjo. Jezdí zkušeně, psal, tak je to dobrý. No to uvidíme, na to se podívám. Hele, vemem tu benzínku. Dobrá. Tak papír je mám od 15, tak snad nějaké ETS-ko nebude problém. No, to já mám taky od 16. Máš na nějakýho fichtla, ale ne? Co? Máš na nějakýho fichtla, ale. No, že začínal jsem s motorkou. No, jak každý soplák. Ahoj. Čau, Dave, čau. Barza, tak, už to zapínám, už tam lezu. To já jsem začal taky, na motorce na 125. Pak jsem si dělal auto, traktor, nákladák. Pak dostal papíry na hlavu, no a teďka už jezdí jenom u počítače. Pak jsem dostal papíry na hlavu a teď už jenom u kompa, no. Dobrý papír na hlavu. Kouzi, užij si to v tom bazénu. Na dobrou chuť. Na snídani. Tak. No, máme to nějakých 54 km. Aha. To je to motor samozřejmě, že jo? To bych chtělo, no. Logicky. Hlavně logicky, Kenny. Jezděte opatrně. Díky. Pokusím se. Dobre, ja si odvezu tady tyto dva traktore a potom sa k vám pridám, alebo vám pôjdu naproti aspoň. A co prosím ťa máš ešte za hry, povidej. Co hraješ ešte kromě ETS-ek? Tak mám, hlavne hrávam PUBG, hrával som Hizzy. Nevím, mám ich 30 a hrávam z toho tak 3. To samý co ja, no. No, asi tak. Občas relaxáš. Na Discordu. Čo? Strixman se ptá, jak mě vyhledat na Discordu. Ty vole, podle jména. Však máš v popisku příkaz na Discord, ne? No jo, jenomže... on... jemu to asi nějak nejde, nebo co? Mně to šlo. Ale ty jsi byl na Twitchi, ne? No. On je na YouTube, že? A tam ty příkazy nefungujou. Aha. A to jsi nepovídal, to jsi povídal ještě. Dobré, no, tak z 30 her to zkrátím, co hrávám také nehrávanější je, že po asi trojroční, čtyřroční pauzi jsem se vrátil k ETS-ku, relaxačně. Ináč jsem hrával Hizzy hlavně a poslední dobu má s tím PUBG. Určitě to poznáte. No a rekreačně, keď si chcú tak, že zaťukať, zahrát, tak si zahrajú nejaký fishing simulátor alebo tak. To my máme tak nejak. Takže akce žádný. No tak PUBGčko je akcia. Zkusím zaháčem sít na více tisíc otáček, pojede rychlej. Tak to leda se spojkou, ale. To bych dokurvil motor. A spojku taky. Já ti ho když tak přihraju zpátky ten motor, kdyby ti vyskočil. Jo. Ale my už jsme na místě, jo. Ty vole, no, mě co jsi myslel? Mě to s těma lidma vždycky nějak uteče, ty jo.
Minule jsem měl 2000 km, jel jsem sám, ty vole. A to byla nekonečná jízda prostě, ty vole. To mi, když jsou lidi, tak to jde, no. Opsa. No, to hele, říkám, už to začíná, hele. To nejde, vole. To Vídek začíná říkat hopsat, jo? Už to začíná hopsat? Jo, já jsem tam bouchnul do přívěsu. Tak kam to jedete? Teďka vykládáme. Já vykládat, no. Pak se můžem někde zčuknout. Skandinávii. Jo, počkej, my vlastně se nemůžem zčuknout, když tady čeká ten Peťák, by měl tady čekat. Nebo počkej, nepsal, že mu to nejde nebo něco? Peťa psal, že mu nejde spustit ten Eurotrack. Myslím. Ale Göteborg, ještě jsem to neměl otevřít, člověče. A jak je to tu tady bůraní je povoleno, alebo teda keď se ti nepodarí a vysypeš se takhle mimo měst? Bůraní tady povoleno je, no. Lebo co se týká jako mulťáku, tak je TSK hraju v mulťáku prvýkrát. Fakt jo? No a jsou z toho úplně jakože zaskočený, ty kokos. Tak to bude masakr ovšem. Chýbá mi tu trafík, jak jsem písal do chatu na Twitchi. Tak jedu poslední. No, jako trafik sem dát asi nemohli z toho důvodu, že už takhle ty servery jsou strašně zatížený. Takže když by tady mělo jakoby jezdit ještě počítač, tak to bychom tady hráli třeba jenom 5 lidech, ty vole. Když je tady třeba 500 lidí, ty jo. No. A když jsou třeba ty, když jsme jeli do toho Brennen, nebo co, kam jsme to jeli, viď? Tak tam jich bylo třeba v tom městě 70 a to bylo hrozný. Já, tak to, jo. Už to pak laguje, ty vole. Už ti laguje, prostě nemůžeš nikam odjet, neodpočíš ani na místo vykládky skoro, jo. Musíš fakt pomalu to dělat, když jsem chtěl vyjet z opravny, to jsem si opravil tahač a vyjel jsem a už jsem měl zase 96 poškození. A teďka no. Do toho ještě počítač, no to by byl masakr. To si nedokážu představit ani, abych pravdu řekl. Ty vole. To je samá paleta s pílem. Tak to nalož a jde. Cesty by nebyly také smutné potom. No, ono to kolikrát smutný není, neboj se. No. Ale řekl to ještě líp. Aha. Ono kolikrát, když prostě jedeš toto a najednou se tam sejde, já nevím, třeba 5-6 lidí, tak to opravdu smutný není. Peťo, já ti poradím, ve Steamu si najed na ETS2 a klikni na to pravým tlačítkem a tam vlastnosti a klikni tam na beta verzi a změň si to. No, to bude asi, to je asi nejčastější příčina toho, proč ta hra nefunguje v mulťáku, protože tam je prostě píchnutá jiná verze, než ten mulťák požaduje. Ale zase na druhou stranu, když ten mulťák spustíš a máš špatnou verzi, tak ono by to tam mělo vyhodit chybovou hlášku, podle který to právě že dohledáš. Takže tam jde o to, co prostě ten klient toho multiplayeru jakoby píše. Tak, vynikající, ráda. A co já? Opla, mám to tam. Jak to máte spravené? Máte nějaké rovnaké traky, alebo nějaké malování rovnaké, alebo označení firmy? Akorát taky máme. Máme čo? Označení firmy, máme. Akorát klantagy, no. Máme tak, firmu Vertigo, ale jinak to hačer máme rozdílný. No máme stejnou značku, všichni máme Volvo. Lukáš Pešek, ahoj. Tak jsem se trefil. Zavolal tak, kolik cirka stál, mám Logitech G29 a stál 11,5 tisíce. Teďka už stojí 8. Tak, jak to teda teď to máme vyloženo? Peťu tady nemáme. Kam jste jeli, Tome? Teď jsme v tom, ve Skandinávii, v tom Göteborgu. Víš nám řekni, kde seš ty, Dave. A proč jezdíte jen po Skandinávii? Nejezdíme jenom po ní. Tady třeba v té Skandinávii, tady si můžeš brát ty tandemy. V Evropě nejdou. Jo, má je povolený jenom tady.
A navíc je to tady i jako hezčí takový prostředí, jak v té Evropě. Ty vole, tak se sejdeme asi v Brně, ne? Nereportneme se do Brna. Ale jak jezdíme normálně Evropu taky. Můžem, no. Jak to vidíme. Dobré, no. Já jsem na cestě do Brna akorát. A že to pak zkusí a napíše. Dobrý, OK, Peťo. Jsi tak na cestě do Brna, jo? Jo. Kolik to máš kilometrů? Tak jdeme do Brna všichni. LK Velo firma. Jo, tak my tam budeme v LKVčku naproti, no. Naproti garáži. To je naše stanoviště, LKVčko. V Brně. Jo, minus 39 000 euro. Co tam dělají? Ty vole. Asi nic. Vypadá asi tak, nic? Že asi nic. Jak tady nejsou, oni se flákají. Já jsem je byl právě zkontrolovat. Včera probíhal nějaký event, co se týče Francie. Tak jsme ho zkoušeli udělat, ty vole, odejeli jsme dvě zakázky a už jsme to nedali prostě. Já už jsem se potom k počítači nedostal, nebo respektivně dostal, no, ale řešili jsme s Tomášem grafiku na jeho kanálu a tedy. Takže jsme asi 5 hodin dělali tyhle grafiku. Takže už jsem se potom nedostal ani k hraní. A je používáte trackbook? Používám. Protože to musíš používat, že jo, pokud jezdíš pod firmou. Aha, tam jdeš parkovat ty, tak prepáč. Sorry, já to dám takhle k tomu. Dobrý. David tady řeve, že má něco to, ale hned se tady, já mu dám jenom něco k jídlu. Nic mu nedáme. Kasi, včera jsme to tady řešili. Nedávám si český koruny z toho důvodu, že na ty eura už jsem zvyklý, protože já už prostě ty ETSka jezdím od té doby, co to prostě vydali, a už jsem na ty eura zvyklý, takže potom, když ty koruny přidali, tak už prostě nemám nějak ani potřebu tam ty český koruny mít. Jaká Evropa? Jsme na dvojce. Jaká je přihláška v Discordu? Jaká je přihláška v Discordu? Přihláška. Tak to teďka vůbec netuším, o jaký přihlášce mluvíš. Ale počkej, já ti zkusím poslat, jestli ti nejde tenhle ten odkaz, který vlastně my používáme, tak já ti zkusím poslat jinej. Zvánka, kopírovat. Šup, můžeš zkusit tohleto. To už fungovat musí, prostě, i kdyby si nechtěl. Prosím, pomůžete mi k 530 subs a like na video, sdílím video a dám taky subs. Člověče, tyhle, tak to by se, když tak mi tam třeba pod video napiš komentář, jo, abych na tebe nezapomněl. Tohle to mi když tak napiš, prosím tě, pod video, jo. Jinak já jsem vygumovaný, já jsem hlava vygumovaná, takže si nic nepamatuju. A vy co máte za DLCčka? My máme Heavy Cargo Pack, High Cargo Pack, Skandinávii, Francii. No a to je asi všechno. A, jo, tak a pak máme ještě jedno to DLCčko na ty, jak se jmenuje, ale na ty příslušenství do toho. Do kabiny. Do kabiny. No, tak to máme rovnaké, akorát vy máte ještě Francii. Lepší pro mladší fanoušky do budoucnosti. Já nejedu na fanoušky, nebo respektivně jsem rád za fanoušky, ale že bych se nějakým způsobem musel já přizpůsobovat jim, to ne. Já prostě si jedu svoje, komu se to prostě líbí, tak třeba odebírá nebo mi dá follow. Komu ne, tak prostě je tady dalších XXX streamerů nebo youtuberů, který budou asi
benevolentnější vůči vám. Petras, děkuju za odběr. Rád bych chtěl pomoct. Já ti ho tam pak bouknu, jo? Pokud jsi mi tam napsal pod video komentář, abych nezapomněl. Takže počkej, na koho čekáme teda ještě? Tomáš už tady je? Jo. Já jsem na cestě ještě, ale mám to ještě nějakých 100 km. Jo, tak to už je pohodička. Já si jenom cuknu, tyjo, aby mě to nepiklo. A vy co hráváte za hry ještě teda okrem tohoto? Battlefield 4, World of Warship. Co ještě, tyjo? FIFA 16. Co tam ještě máme, ty vole? Chceme... Já to mám napsaný dole v popisu. Na Twitchi. Chceme rozjet Farming Simulator 17. Ano. No, nad kupu jsem uvažoval a já. Já jsem zemědělec i v reálu. Takže tu hru mám rád. Tak se v čemu budeš vytahovat na ostatních? Ne, nebudu se vytahovat, to určitě ne. To nevytahuje Tomáš, ale je pravda, že jakmile někdo, nebo třeba já něco potřebuju vědět a zeptám se, tak to vím prostě. Protože to víš, jo. A navíc, když třeba... Velká výhoda. Lidi se dost ptají, nebo tohleto, co třeba jako udělat, nebo tohleto, tak jim rád tomu pomůžu, když vím. Tak vždycky rád pomůžu. Máme založenou vlastně i stránku, viď, farmingu. Mm-hmm. Viděli jste ten ovladač na ten farming? Ještě jsem neviděl, ale něco bych si určitě chtěl pořídit. Volant na farming jsem viděl. Jo, a k tému volantu? Je, no, jak máš radící páku, tak máš taky panel, přesně tak, no. Ale ty vole, všechno to je z plastu a vypadá to, jak kdyby to dělali Vietnamci, jo. Takže to dlouho nevydrží. Ono to možná i robili Vietnamci. Já bych do toho nešel. Nehledě na to, že na té klávesnici s myší se to hraje celkem dobře, bych řekl. To jo. Ale nehledě na to, že na tenhle ten volant si to napojím taky, že jo, když budu chtít. A já si myslím, že no, přesně tak, jak říkáš. Že v dnešní době už máš na volantě tolko tlačit, takže si to tam dokážeš naprogramovat všecko. No všechno asi ne, ono to má... Ono to má dost funkcí, no. No, některý ty stroje, to je strašný, to má hrozný funkcí. To bych ten volant musel mít ještě jeden, ty vole. Moje Battletrans.cz, Tobiáš. Ale s Tobím už jsme jezdili, ne, ty vole. Jo. Ještě 30. S tím jsme jezdili, já víš, kdo to je? Jak se hrozně lagoval a tak dále. Pak jsme ho tam nechali přece, ne? Pak jsme mu ujeli. No, pak jsme mu ujeli. Čo, vy jste už teda rebáci, ty vole. Ty jsi jel taky, jo, takže klídek. Aha, takže nic, no, beru zpátky, jo. Dobrý kluci, pohodě. Tak to pořádku, jak má být. Protože já lagy nemám, to nebyl to by, to musel být ten, hele, počkej, jak on měl ten nick, čověče? Zombie. Scooby boy, nebo tak nějak. Ne, anebo zombie. Jo, anebo zombie, já teďka nevím, nechci kecat. Nevím, nikdo za nimi nechtěl jezdit, viď? Že se hrozně lagoval. Vidím pořádně na ten chat. Pak jsme mluvili. Jo, zombie. Tobě si pamatuje zombie, jo? Jo, zombie, jo, to já to bylo. Skokan, jo? Takže to on byl ten skokan. Ještě chvílu, chlapi, už vidím point. Jasný. Point. Hlavně to na vysoké někde. Já si zase cuknu. Tak co, no co bys hledal, kdo se první vymlátí? No, Kenny, jak jsme to včera vlastně dělali, tu grafiku, tak vlastně jsme to ne, v tom restreamu jsme to nezměnili, no. Tam jsme to nezměnili, proto no, já si nemůžu...
tyhle ty věci se ale neřešejí při streamování, protože to ty lidi nezajímá, že jo, že ty máš nějaký takovýhle problémy. Takže kolik nás je? Jsme tři... Čtyři. Čtyři, pět? Bude nás pět. Ty vole, to je dobré. Ale nejede už, něco se blíží. Jo. No jo, podívej ho. Ty vole, ale ten to maže, jo. Hovado. No to nejsou já. Jo! Co to bylo, tyjo? Prej, to nejsem já. Nejsem, já točil stojím na červené. Prosím, kamione popojíždíš, protože když zůstaneš díl jak asi 10 minut na jednom místě, tak tě to vyhodí ze serveru a musím schodit hru a znova to najíždět. Pojedeme do Skandinávie, to by jsme mohli, ne? Jak se zapíná chat, chlapí v té hry? X-kem nebo Y? X-kem mluvíš Y-nem. Jo, Y. A už je tady ten tygr. Hele Tomáši, veze ti traktory. Hele, může být na farming, ty. Můžeme jít na farming, už máme čím jezdit. Já bych chtěl kombajn ještě. No, tak se... Lidičky napište, jestli by vás zajímal stream z farmingu. Tak ho teď vemem. Tomáš má úplně brutální mapu, kde vlastně pěstuješ i chmel a děláš pivo, víš, jsi říkal. No. Pěstuješ chmel, děláš pivo, děláš prázdný palety, máš tam, co tam máš, hrušky, jabka, blumy a tak dále. Výborná mapa, ale. Jsme vlastně měli tuto, předtím jsme měli, ale farming mám taky. Plánuješ si koupit nový mikrofon? Tome plánuju, ale jako 2000 nebo 3000 za mikrofon je fakt moc. Já právě čekám, když by aspoň občas došel nějaký ten donate, abyste mi trošičku v tom pomohli, protože já jsem jenom teďka za 2500 kupoval webkameru pro vás. Takže já už do toho nacpal teďka strašných peněz a potřebuju ty peníze teďka zpátky jinám, jo? Potřebuju kupovat domácí kino, hodník potřebuju koupit a další takovýhle věci domů, takže teďka to asi nedávám. I když bych prostě rád, no. Jo, jak jsem tátovi říkal o tom botníku, jo? Takže ti to potom, až mi pošleš rozměry a tohleto, tak ti to uděláme. Super. Ještě, nejsme všichni? No, už to má za sebou, chlapi. Takže můžeme koukat na exterky? Já si myslím, že asi jo. Exterky zakázky si dáme. Takže kam to pofrčíme nahoru? No. Řekněte si no, kam byste chtěli. Basteras, cukr, no ale to by chtělo, ty vole. O. A nějakou menší, třeba 15 km a tak. Jo, jasný. Basteras, máte, nemáte tam Katovice? Katovice? Polsko. To je, nic dalšího tam nemáš? Ne. Mrkev, Katovice, no. Katovice mám, no. No, tak jo. Katovice tady máme dost, mrkev. No tak vem Katovice, no. A nakonec. Abo proč? A koukám, že budem nakládat jinde. Takže berem Katovice. Budem nakládat mimo město, no. V tom Acer. Acer. Máme všichni Katovice, David. Mám Katovice. A kde budete nakládat, chlapi? Já tu mám LKVčko, alebo Akres. Já tady, Akres tady mám. Já taky koukám na ten Akres. OK, já ho beru také, je to sice o nějakých 900 méně, ale zaberu ho. Nech nakládáme spolu. Tak já musím nakládat tady, já nikde jinde nemám. V pohodě, počkáme, v klidu si nalož. Já si s tím zase cuknu. Pak můžeme vyrazit. Taková skvadra. Konvoj zase budeme mít pěkně.
já si sundám mikinu. Začíná mi být nějaký teplo. No co, jedeme? Jo, David naloží a jedem. Můžem. Tak jeď. Červenou. Hlavně se nepostrácejte, snažte se jezdit spolu. Se tam radši dejme, počkej. Kdo to tam bliká za mnou? Ty zase blikáš mě, no. Jo, ono se to srovná, ale neboj. To je v pohodě, budou Vánoce za chvíli. Jo, to už bliká na Vánoce. Teda odejdu, no a odpoledne tady určitě zas budu a určitě zas něco zahrajem. Já nevím, jak dlouho se zdržím. No hlavně, když budeš odcházet od hry v Mulťáku, jo. Tak si někam zajet vždycky na krajnici nebo na benzínku, na odpočívadlo. Nikdy nevypínej hru třeba uprostřed silnice. Dobré. Až to jednou uděláš a někdo tě nastřelí, tak pochopíš proč. Když se mu tam zrovna spavneš a... Přesně tak no, někdo pojede po té silnici a veme tě. No, musíme trošku pomalejc, jo, David má náklad, jo. Zpomaluji. Jeden, dva, tři, že mi chybí jeden. Už se plákám nahoru. Ty jedeš, Dave, poslední? Jo. Aha. Tak pořád v tom případě. Jaké máte levele? Já 19. Člověče, já asi 24. Taky už jsem tam měl 30, no, než jsem přišel o to zálohu. To já už mohl mít teďka tak 50. Já ono přišel třikrát. No teď já taky, vole. A to se tam vždycky měl level tak 34, jo. Ale to by 45. 45, ty vole, no, viděl. Pohodová jízda. Jak je pohodová, když nikoho před sebou nevidím? Jo, já na tebe furt čekám, já jedu 60 a ještě tě nevidím. Já tak chvíli, já jedu pomalinku. No já jsem rád, že jsem to dorazil těch 60 už. Hele Tome, víš kdo dorazil? Kdo? Kamionista. Jo? Tak zdravím. Čau. Bacha, budu přibržďovat. To je Kenýsek asi nejnebezpečnější. No bacha, je tam nějaký blázen za váma. Co David, ten už nás dohnal? Sjíždíme tadyhle Dave, jo, potom. Jo, já už vím, kam jedete, tak v hodě. Jo, tak tam za náma přijeď, my jedem naložit. Matumes. Jo, jeďte tam. Díky lidičky za podporu, vážím si toho. Tak, jsme na nakládce konečně.
Koukám, že pojedeme zase v noci, opět. No my na ní máme štěstí, jo. To jo? Nevadí, budou prázdné cesty aspoň. No to nevíš. I když moc tady nebylo. Asi 2100 nebo tak nějak. Jo. Ty ne, vole, počkej, 1200 asi. 1200 no. Asi. Tak to jo, tak to souhlasím. To se doplní za chvilku. Ty vole, bro, já mám level v ETS-ku 142. Ho? Tak to je hezké. To je dobrý hovátko. Tak to je hodně pěkný. Kamionic, děkuju za follow. Pojď s náma zajezdit. Je nás jenom 5 zatím. Co je, čověče? Nemůžu to normálně nabrat. Tak zajít trošičku do zádějc. Toho modrýho návěsu se neboj. Jako kam dál mám zajít? Já tam mám buglý bílý v něm. No teď ten bílej je tvůj. A ten je kratší, že jo? Než ten modrý. Na jaký už jste? Takže repete. No, ten vole, musíš až dozad. Má 200, ty vole, level. 200, jo. No, je tak tam. To je hezký. Já vím, že ho mám hezký. Ale když tak je ti trošku pomalu, jo. Já mám nějaký 47 tun a... Ty máš 47 tun, jo. Nevím, co to tam je naložené, ale v pohodě, no. Tak můžeš jednej ve první. Ne, poslední jedu. Jo, jo, jo. Bylo by to dobrý, aspoň by si určoval tempo, víš co? No, jde o to, že já mám někdy škuby, víš, takže... No tak... bezpečnou vzdálenost by měl udržovat každej. Tak já jedu teda, no. Já ještě nemám naložit. Víš co, když to do tebe někdo nasype ze zadu, tak je to prostě jeho chyba, no. Tak jako, co se dá na to říct, co se dá dělat? Jsem na Discordu, ale... Nejde mi mikrofon, no to je docela průser. Jo, to jsem se zachytnul. Nevím, ale kurva, co to vezeš, ty vole. Já bože, já se sve někdeš. Na jaký se vedu z té, kurci? Evropa 2. Jsi škubnutej, no. No, ty se tam dokážeš kvůli tému traileru vytočit, lebo on má to, on je, točí zadnýma kolama, jebe tě to tam do toho oného plotu. Jebe tě. Zatoč. Slovenština, ta je prostě krásná. Pozor, já nevyprávám slovenský. A jak? Já jsem záhorák. To mám kousek do Hodonína. 3 kilo. Hezky, hej, kousek ode mě. Kolik to máš, Hodonína? Sousedí, vole. 3 kiláky. Tak to jsou pro sousedí, ty vole. 3 kilometry od sebe jsme, dobře mi. Tam jste. Tak. Počkej, já se musím vymotat, tyjo, ta sarymatko. Takže já jsem taky slovenský Moravák. Jasně, ty jsi taková sprznínina. Sprznínina. Jo, přesně tak. No vidíš to, člověče, já bych tě typoval na Slováka, on čistý. Já taky. Ale tak pokud se ti to páčí, kludně můžeme rozprávat aj slovensky. Jo, dobře. Ahoj, ukážeš mi prosím nastavení volantu, já si to chci koupit G29, ale nevím jak to nastavit. Tak teďka záleží, jestli myslíš jakoby nastavení volantu ve hře, nebo nastavení volantu to... softwaru jakoby od Logitechu. Ty nás tady je, ty krá. Dive, já jsem se tady úplně zamrdal do toho. Hele, couvni si, Dive, couvej. Dej tam, zatoč doprava, tak. No, stůj. A teď normálně jeď to a tadyhle to okrouhneš tadyhle potom. A ne, hlavně nejď k tomu plotu už. Co tady ten chudák natvičil? Tak, teď už to otočíš. Se budu tady vymotat, chci se seknout, jo. Jasné. No to nejsou špatné náklady hento, ale jsou to svině natočení. Teď jsme zabrnem, ne? Zabrnem kousek. Jo, nastavení volantu ve hře. Jo, tak to ti můžu ukázat, ještě máme čas. Takže se venku, jo?
vládáč, takže to je nahoře klávesnice a volá. Na zdraví. Jo, to byla přítelkyně. Jo, ségra, jo. Cítí potvoro. Ty jo. Hele, jeden ti říká, za zdravíčko, byla ti říká, chcí pivo. Ale máš bráchu, ty jo. Tak. Akcelerátor, break, wake up. Tak když tak můžem, no. Klobouček. Jo. Mám to jako nadělení a tady mám rychlosti. Jo, ty to tam prostě neukazuje. Tak pojďme na to, chlapci. Začneme se radit jako kačenky. Tak. Za malinkou husičku. Pěkně po jednom, hej. Pěkně po jednom. Musíme zajít na pivo, jo. Tak jeď. Kurva, tak je začne chcát. Jo, kam vůbec jdete teď? Do Katovice. Katovice, no. Polsko. To já se tady na vás počkám teda, já nemám Katovice. Já nemám na východ. No vidíš to, ještě vlastně na východ máme, no. Na to jsme zapomněli. My máme na východ, na západ, na sever. O tom chlapi, kebych vás náhodou že brzdil na tej cestě, taky povězte, pojedu posledný. O kom mluvíš? O sebe. No, brzdí vás budu asi teďka já, no. Ale brzdí, já mám stejně rád takovou tu pohodovou jízdu. No jasný, jo. Bážo, bážo. Však nejsme na závodech, ne? A jo, Tomášku, ano. Už mě tam bere ze zadu, ty jo. No ne, že se mi tam rozmnožíte vzadu. No aspoň nás bude víc, ne? To je pořádnej konvoj. No jo, ale jestli budou všichni po tobě. No, tak to bude zlatý, ne? Kolik máš ETS 2 prozkoumáno? Asi 30%, možná už malinko víc. Ani nevím, člověče, abych ti pravdu řekl. Já tohle to moc nesleduju, tyhle ty statistiky. Ale až to tady někde vysekám, tak bude čas na to, abych ti to ukázal. Navíc se mi škubne, já to vemu do pole a kude vyvaloval. To jsem včera byl, Dave, v poli. My to veme no. Všichni za tebou. No. Někdo se mi kousnul, ale takovým způsobem, že... jsem šel, no, prostě dobrovolně. Mně se ten trak strašně šmíká, ty kako. No. Jako nedělá, jako neškubě to hned. Ty jsi vzal ten nejhorší návěs, který jsi mohl. Ocha. Ty si budeš muset hrozně opatrnit, tyjo. No vidíš, tvoje první hra v mulťáku a hnedka konvoj. No. To je pěkné. Škup? Teď jsem viděl, no. Kam jedete? Doprava? Doprava. To by to tam nevede? Ne, mě to vede rovno. Tak to ignoruj. Jo, my víme kam jedem. To je důležitý. Pokud jsi to nevzal do Spojeného království, tak jedeš správně. A pak ve finále zjistíme, že jsem vzal něco jiného já, ne, a vy pojedete za mnou. Jaj, to no, podívej se. Ale jsme tě zapili všichni, ale to bychom se na tobě vystřídali. Ale ten jistý... No, kokot, já jsem to vzal do Vroclavy. Pan Tomás. Ne, do Katovic. Už jsme tady. Krásně. Takže ta mrtka jsou nakonec já. Ty kamže to máš? Do Vroclav. Vroclav, jo. Jo, tak je to v pohodě. A kolik ti to teď ukazuje kilometrů? 196 luxusných. 196? Ona už 200.
Jo, takže on ti to nepřesměrovalo, jo? Ne. Piče, já se s tím vypléskám někde, kdo vidí. Jakub 600CZ, ahoj. Vítejte lidičky. Jo, taky zdravím, taky vás zdravím. Kennyho. No hele, tak já nevím, tak jestli to otočíš a dovezeš, nebo jestli se ti to napojí někde. To se mu napojí. Zapneš ETS 2, tak tam máš Venus, máš shift plus... To je rychlost, co kluci? Jo, krásný jo. Pohodě. Víš, že to nejede teď. Ty vole, mě to taky ale nejede, vole. No, už je to na rovinice. No, mám jenom 14 tu. Benzínku nepotřebuje nikdo? Já mám skoro plno. A já mám polovicu. Já mám plnou. Tak, mám zajíždět, nemám? Ne. Tak zajížděte či ne? Ne. OK. No někdo řekl ne, tak jsem byl rovně furt. Dobré, právně. Jo, Kubo, ty jsi koukali včera. Tak to se omlouvám, včera jsem tě asi nějak přehlíd. Nebo je možný, že jsem tě zdravil a nevím o tom. Jak jsem říkal, no, já mám tu hlavu prostě vybumovanou. Takže za to se omlouvám. Ty jsi zase pil? Pil? No. Já jsem abstinent. Ne, já jsem nepil, já jsem ještě neprestal. Já se rozjíždím. Jo, nezdravil, aha. Tak, teďka, vole, potřebuju obě ruce volný. David začne brzdit a začne mu to skákat. No, ale smím zastavit. Hele, hele, hele. Brzda, brzda. Něco ti to připomíná, viď, Kenny? Jo, připomíná, ale David to zvládnul líp jak já tenkrát. Ale mě si zpamatoval, jo, tebe jo, protože ty jsi byl v tom chatu aktivnější. Takže Kuba, jestli jenom pozdravil a nic víc už nepsal, tak... Tak si ho prostě nepamatuju, no. A mám okno. Já jsem rád, že píšete, že jste aktivní, za to jsem rád. Já jsem Slovák, ale rodiče mám Čechy. No čověče, další, co je sprskanej. Jsem sprskanej. Hele, trošku uber. Co prděle? Co je? Nic, David jsem jenom trošičku kousnul. Předtě viděl to zrcátku, dobře ty. Ty vole, to se na to dupnul, ale. Pojď něj dál radši. Jo, od Dave'a jo, no. Zár kamionáku. Jak jsi šel? Zdravím tě, Kubo, zdravím. Hele, je tady radar. Čau, Kubo. Kde bydlíš? Turnov. No, taky jsem tam dva. Rok nebo dva roky bydlel, viď? Vlastně dva. No, necelý. Turnov to je na hranici mezi severníma a středníma Čechama, nebo už to jsou střední Čechy, Turnov? To je Liberecký kraj, no, to už jsou... To je Semlovský, ne, kraj? To je, no. Ty kraj byly Příšovice, ale Turnov už ne. Už jsou Semily.
Ale on je střince. To máme od sebe hodně daleko, teda Třinec. Ale od toho Donína to není zas tak daleko, viď? Čeho? Třinec. Třinec, od Hodonína. Fuha. To ještě to je Třinec od Hodonína, ještě daleko docela. To bude. No tak není to 400 jako ode mě. A tak to ne. Ale já to mám s kolegou 3 km, tak to je v pohodě. To je docela hustý. Kolik já jsem to měl, když jsem tam měl do Hodonína, tyjo? Kolik jsem to měl? To jsi měl jako od jižní Čech? No, to je 150 nebo kolik? Tak já to mám tady, já to mám na hranici asi 500 metrů, tak nějak. Čestce, dá jsem tam. Čestce je z Pardubic, tak tobě to mám blíž. Pardubice má blízko docela. Někdo? Jo, Tome. No. Někdo nás jel. Jaká máš živitelka? Výborná, hele, užil jsem si ji. Já taky, hlavně v dešti. Jo, my jsme, když jsme potom odjížděli, tak už teda chcelo, ale tak jsme jeli, no. Měli po druhé hodině jsme jeli a potom začalo, no. Napadá je maní kroubek pingpongový míčky. Tak, to tam zrovna bylo nad Budějovicema, no. Když jsme odjížděli, no. A já to zrovna byl zrovnější. Já můžu potradit, klupy jako masáž dobrý. Ale kluci, neujeli jsme vám? Ne, v pohodě, já to brzdím. Ale asi možná trochu jo, člověče, já vás teď nevidím teda. Pomalím. David na to šlápnul, ty vole. Tady je odpočívadlo, tak já tam zajedu a... To tam asi nezajíždějí. Bych to spíš viděl, abyste jenom třeba přibrali trošku. No, my to odpočívadlo už teď vidíme. No, od Gejny jel jsme 360 metrů. Kolik to máte ještě? 47. Kolik? Já jdu hrát ETS 2 z Skandinávy. Já mám 75 teď. Ty? Já mám 140. 140, no tak jo. Vyložíme nás a zajedeme s tebou, no. Není vůbec problém. Však můžete jít vyložit, já to zajedu vyložit tam a možná najdeme nějaký společný... No, nebo tak. No. Nějaké společné město. Kolik je? Já musím koukat taky na hodiny. Za 10. No, ještě čas je. A dobře dojeď, Kubo. Čil se mi Tobias nechutně kusel přede mnou. A také erotické pohyby. Jsme všichni už. Jo, jsme všichni. Ježíš zas. No nic, já musím jít vedla. Kup. Neděs mě hlavně. Pojď, já tu podplný dáme, ne Tome? No, tak ty tam za chvilku zastavíš, no. Já mám 14 tun. Ty máš, kolik jsi říkal, 40 nebo kolik? 48, 49, tak nějak tam bylo. A jo. A už jsme v Katovicích. Ani to nebolelo. Ty vole, já jsem se mu tam nasral. Dejme, sorry. Ne, já tady jdu vykládat. Jo? Dej to má kousek jinam asi, no. Ty vole, už jsem se lag. Hele, tady je radar, jo. Na 70. No, tady mám 60, takže pohoda.
tentokrát budu bez pokuty. No, ona ti dneska taky pípne, nebo? No, já si myslím. No, já už jsem chytil, ale 4. Jo! Hezky. To je dobré. Mě nejde spustit ETS 2 MP. To píše za chybu. Třeba ti nějak pomůžeme. A někdo se mi tam podíval málem do kufru. Ty chceš vidět, co vezu? Ti kontroloval tu rezervu. Vezeme merkev, to ti můžem říct, nemusíš se dívat. Mě si vem. No ale není na to, keď se přesvědčíš, poznáte ten vtip, ne? Jo, to je pravda, důvěřuji, ale prověřuji. Jak celníci zastavia na colnici Davida Copperfielda a nevierá mu, že to je on a príkal mu: "Víš, tak ukáž nám nejaké to kúzlo, ne?" A tak zeberú si ho tam do kanclu a je tam šálka na stoli s kávu, ako na tým mávne ruku a ríka colníkovi, že nech sa napije, že je z toho čaj. Colník nevierí, tak sa napije. Dobre. Ale to nic není. Vidíš ten nákladák? Pravý bum bum do papíru a veze hráč. Cože veze? Už veze hrášek. Už veze hrášek, no. Tak. Jo, a ty vykládáš stejně skoro, ale akorát to bral jinou tou, no. No, když si vás vidím. Trasou kousek. Tak já mám kupenou, vole, kvalitní navigačku, víš jak. Koukám do chatu. A už je ve svodidle, to vůbec zdi. Kenny, můžu ti poslat do prdele, co jsem tu trefil, nebo někdo trefil mě? A jo, si trefil babičku nějakou. Kenny, můžu ti poslat American Truck Simulator a natočí stream, prosím. Hele, jako za tu hru bych byl třeba i rád, ale také já to nemám, nemám to čas vůbec hrát, hele. Jsme se o tom bavili třeba zrovna včera, se mě někdo ptal, jestli to budu kupovat. Jestli to budu streamovat, na což jsem odpověděl, že ne, protože prostě ty Eurotrucky mě baví víc. Jako Evropana prostě, který to vidí na silnicích, že jo, ty Renaulty, Mercedesy a podobně, tak mě to prostě táhne k tomu víc, než k těm americkým trakům. Jako neříkám, že to třeba vyjezděné koleje, rozmrdané cesty. To tam je všechno, jo? Ne, to je u nás. Teď to rozsekal, ty. No jo, to jsem nečekal, ty. Jako tam, jo? Ne, tady. Dobře, ty. Tak, máme to za vynikající. Nevím, jestli by mě to vůbec bavilo, no. Jako uvažoval jsem o tom taky, no. A tak ono je to na jedno brdo všecko, že? Akorát no. Máš mapu jinou a okolí. A akorát ty textury jsou jiný, no. No. Ale co se mi možno trošku zdá, že ta grafika tého amerického simulátoru je o něco vymazlenější jak toto. Jo. Ty vole, já snad nejedu ani na kolách, kurva. Te piču si obil obou brusle do piče. Čau, Odziku. Ale budu natáčet třeba stream z toho, z OMSI. Jestli by někoho bavili autobusy. Český dubbing, česká měna. No, piča, mám to za 300, kurva. Já mi bude sranda. Kluka pochčiju, ty krásu, tak to bylo pěkný, ty. A mám to za 300. Kde byli ty
buzeráti skovaní, však tam kríčky nestály. Ja sa divím, že si ho valím 80, piča, rýchlo svíti, a červeno. No, a nejsem zbrzdil a cvak. A za 300 hned. Čuráci. Užíváte je motorovou brzdu, alebo vám stačí brzdit len oným? Klasika. Já brzdím klasicky jenom. A ten oný, ten retarder? Tak vůbec. Já ještě, keď jsem to hrával single, tak jsem se to chcel strašně naučit jezdit jak pravý kamion nějak. Vždycky jsem to rozmrdal. A tak to mi taky, že Kenny vždycky. No jo. Já jsem taky pravej kamionák. Jako já jsem to chcel od malinka robit, no a nakonec jsem skončil při nakládání kamionů. No, ale daleko tomu nemáš, vidíš to, jsi u ty kamionů furt. Jo, jo. Jsem volant, vidím len se okénko boční, ale nevadí. Ale vidíš. Jo, to je hlavné. Počkej, hele, mám American Truck na notebooku a není herní. Mám nejlepší grafiku a mám 60 fps, nechápu. Jak jste na tom, kluci, noši? No já už jsem předvyklá. Mám to tady za reškem. Za reškem. Neboli za reškom. Děkuju, Kubo. Vroclav, no, to je tadyhle Vroclav. Vidíš to, tam jsem ještě ani nebyl v té Vroclavě, jsem měl s tebou, ty. Nechcel bys to vidět. V semafore to nefungují. Žádná pěkná ženská tu není. Tak jsi v Polsku, no, co bys si chtěl? Co bys si chtěl od Poláku? Posypovaná sůl, prodává se to jak jodizovaná sůl. Musel být v Čechách nebo na Slovensku, abys potkal nějakou pěknou holku. A je to jak kedy. Ale tak víš, jak se to říká, no. Po pěti pivách je každá pěkná. Každá, po pěti pivách je každá princezna. A nejhorší je, když si probudíš, tyho, vedle toho. To už se mi taky stalo, tyho, v Praze. Tak ne, jestli tak to si musíš večer dát flašku na to, že jo, na noční stoleku. No, ale ne, jako pak. Oči, tak musíš pokračovat ve Ty vološi, já jsem se normálně tak požral v hospodě, že já jsem se ráno probudil a vedle mě tak 70 kg, 80 kg ženská, ty vole. Dobře ty. Vůbec se vůbec se nechápal, kde se na to přišel, okno, ty vole. Počkej, on chtěl vlastně vidět... Fili? Produkt chceš opustit, nechci opustit, ty vole. Já už vím, proč mám také krátké, oného, zakázky, Krista. Já se tam dostanu. Herní čas, proskoumáš. Na mapě, na mapě to máš. 30%, no, já, jak jsem říkal. Kolko máte, chalení, dluhu vzdálenost vyplněnou? Na kolik? Na plno. 540. Na plno? Já jim mám na plno, no. No, a já nemám ještě ani jedno, proto mám tak málo. Dej mapu. Jo, jasně, no, tady to je taky. To by až nevadí nám to. Tak co, jdeme koukat na zakázku? Jak to vypadá s tím Jokerem? No, mám tu... Sbírá pokuty. Ostravu tu mám.
Počkej, no já přemýšlím, jestli se všichni zase portnem do Brna, my jsme jeli všichni. Ale Ostrava. Však pokud máte Ostravu, tak pojedeme, že po cestě se stretnem, snad. Tak se podíváme, jestli máme Ostravu. No já ji tady mám, no. Já ne. Máš? A jo, já taky. Ale to je zrovna ten blbej návěs, vole, takže... Uhlí Ostrava taky, no. Tomu bych se rád vyhnul, tomu uhlí. Tak buď si teda dáme teda do Brna všichni. To bychom se ani nepotkali, protože ty seš až tadyhle. To bychom tam za chvilku byli a ty bys ještě zase bychom třeba na tebe čekali. Jo, já bych to měl, jo, daleko. To mám, takže máš, ty nemáš garáž v Brně. Já? No. Ne. Aha, a kde máš garáž? V Lipsku. To je kurva kde, ne? Ale hned jsem tady. Kde Drážďan? Alebo nemáte tam něco do loďu? Kam? Loď. To máme asi tak na stejno tu trasu. To mám zase mrkev. Zase mrkev. 152 km. Já to mám vepřové v konzervě, to sežeru, než to dovesu. Tady mám nějaký jehničí žaludky. Fuj. Mrkev. Fuj. Použité plasty. To myslí asi kondóny. Tady borka tady taky mám do loď. No, to bych vzal ty žaludky radši, jo. Tak pojedem tam? Tricksmane, pokud ti nejde spustit ETS 2 MP, tak prostě ten klient toho multiplayeru ti musí vyhodit nějakou chybu. Proč to nejde spustit? Pokud máš špatnou verzi, tak musíš do toho, do Steamu, kliknout tam pravým tlačítkem na tu hru, dát vlastnosti, beta verze a tam se musíš dát takovou verzi, kterou podporuje ten klient. Tak. Pan Šrámek. Ahoj, jak se máš? Kaseště. Skvěle, máme víkend, máme nikam. Volno, jdu se do práce. Super. Tak co, jdeme do tých loděk? Dave, koukně se, jestli máš loď. Tak se podívám. Mám. Výborně, tak berem. Kde nakládáš? Pospět. Taky. Takhle nějakou nejdražší. Jinak je škoda, tyjo, už tady bylo 15 lidí, už jsem si začal říkat, že bychom dneska mohli trhnout nějaký rekord ve sledovanosti. Bude i zítra stream, určitě bude zítra streamek. Teďka toho chci právě využít. Kam to máte? Já do Pospedu. 1 km. Jo, jo. Nakládá někdo tady? Pospet, hele, tak to můžu vzít taky tohle. Já povezu zase mrkev, no. Proč jste se rozhodli zrovna pro Volva? Proč jsme se rozhodli pro Volva? Co do Scany? No, měl jsem Scany, tohleto spíš to Volvo se mi zdá, že takový spíš tahá, no, než ta Scany. No. Volvo je top prostě v této hře, za mě. Ale ono pak, jako když máš třeba Scany a máš tam 750-kovej motor, tak to už je pak jakoby v podstatě jedno, co máš za tahač. To už je jenom o značce potom akorát. No, o značce a o převodovce. No. Třeba já mám teďka převodovku, tyhle, na kterou si nemůžu za boho zvyknout. A jakou používáte? 6-kvaltovou? Já 12-kvaltovou. Já mám taky, myslím, že 12, no. Taky 12. Teďka vidím prd. Zítra si s vámi zajezdím. No super. Tak doráž určitě. Budeme rádi.
Určitě. Jak jsme říkali už, no, za nový lidi jsme rádi. Přesně tak. Čím víc, tím líp. A zeber si hodně peněz. Poslední platí rundu. Dobré chlapi, já už jsem viděl, já už jsem na cestě. To je hovado. No, taky naloží, no. Takže jsme všichni? Tady jsme čtyři, no, asi. Jeden, dva, tři, čtyři, no. Takže můžeme... No, jsme všichni. Já na vás čekám tady. Kolik to máš kilometrů? 213. Libovejch 213. Libovejch 152. Ano. Ano. A který z vás to je od Hodonína? Tady, já. David. Cez ten potok? Aha. Přesně. Jedu poslední, aha. Říkám na to vám do Holíča, kousek úplně tady. Holíč není špatné město, no. Ale druhýkrát už bych se tady nenastěhoval. Kam? Do Holíče. Proč? Tam je tak, tam je veškeré děno, co? Ani ne. Ale jsou... Jsou děcko z baráku. Žil jsou na bytě. To je na prd, no. Člověk z baráku, ty vole, v bytě trpí. Tému věr, si připadáme v králikárni. To jo. Vítkyny, jak jsem se cítil já. Přesně tak, no. Já jsem to nechápal, že jo, protože já jsem celý život bydlel v paneláku, vlastně nějakých 27 roku, 26. No a teďka už 3 roky jsem v baráku, ty vole, už bych se do paneláku nevrátil, ty vole, nebo nechtěl bych se tam vrátit. Opravdu, to byla králikárna pro mě, no. A ona tady stopka. Já vím, ale tak na GPS to jsem nikoho neviděl, že by jel. Jako, nemůžu si stěžovat jako na tuto bytovku, jsou tu všecko taky postarší lidé, my jsme tady asi jediný najmladší pár. Přijatelku. A jak se jmenuje přítel? Přítelka. Přítelkyně. Lucie. Ha, já taky. Já mám taky Lucie. Prej, já taky. Já mám taky přítelkyni Lucie. Neujel se vám? Já tě vidím. Takže nakolko je to také starší obyvatelstvo, tak len čekám, kedy nám kdo bude nadávat. Ne, kedy kdo bude nadávat, že je tu byl moc rambajs. Večer, v noci, cez noc, do rána. Máte nějakou postel, která vrže, nebo co? Tady to vrže všecko. A co nevrže, tak bůcha. To bys musel přikurtňovat, aby za to nepohlo. Hele, taky, když tak přikurtí, taky. A co nehejme. Ty vole, nelep se na mě ty zmrtku, vole. No, bavíme se toho píchačka, už se lepí, co? Ne, dělej se... A ne, ze mnou se lepí za sobáčkem, víš? Dívej, mu ťapnu na brzdy. No máte docela kousek, ne? No, dívej se, trošku se pomačkal na brzdy a chlapec je ve svodidlách. Ježišmarja, už zase dělá na schvály. Počkej, jestli na tobě smlsne, až pojedem okolo. To... A ne, byl tady nalepený, rozumíš? Mám to vyhnaný nahoru, co to šlo? A kdo tu jezdí osobákem? Nějaký jiný tady byl. Tady můžeš si koupit taky osobák, víš?
A už jede. A co s tím budeš vozit? Nikdo. Ale Davide, není to prostě nějaký takový... Tomáš 932? Nevím, ale je to nepříjemné, když ho nevidím a je za vlakem schovaný, úplně nalepený, víš? No já jenom, že tu mám takový pocit, že ten kluk jezdí s náma, ty už od začátku. No, jezdí, jezdí. Jezdil s kamionem. No. Možná se vzal auto teď. Tak jestli je to on, tak to jsem omlouvám teda. Podívej, jak už šlápnu na brzdy, ne, ty vole. A prý, jestli to je on, ty jo, tak tomu jsem omlouvám. No, Davidek, umí být zákeřnej, když jo, to určitě. Já jsem hodnej, ale... Ale neměl se lepit. Ano, ne. Jako, to by se nevybral, kdyby mě to škubnulo, tak stejně se zvlátí, že jo? Takže se mu to hodně takové prostě barmání dopředu, no, ale... To je teda... úplně zákeřnej, prej. Úplně zákeřně, prej. Ale to... A je ve svodidle. Víš, že jo, má puštěný stream, takže slyšíš, jo? Akorát teďka nevím, o kterýho Tomáše jde, čověče, jestli to není ten Tomáš Bousák, nebo tak nějak, jo, myslím, že je příjmení, jestli to není náhodou on. Já vím, že se někdo ptal, na jakém serveru jsme, kde jsme. Ale tady je radar. No jo, je tady radar. A trošku zpomalte, jsme roztažení. Jo. Já jsem stejně přibržoval na ten radar. Chlapi s úsměvem. Já jsem. Ven. Za mnou ještě budeme někdo jede? Platit. No nevím, Tomáš teďka asi moc s úsměvem nejede, když... Hezky, za 560. Jo? Hmm. Já ji neměl, Já taky ne, já taky ne. Hej, potvoro. Jak jsme tady vůbec dostali? Ty Kenny, ty jdeš první, nebo? Já ano. Jo? A mám tam 75. Jo, jdeš první, tak dobrý. Chlapi, když dáte tabulátor, tak co to je za onu? Když dáš tabulátor... Za tabulku. Co to má být? Tam máš, kdo je v blízkosti u tebe. Jaký? Jo, tam vidíš lidi prostě ve tvém okolí a taky se tam dají posílat reporty. Když by do tebe třeba někdo schválně boural nebo tak, tak označíš jméno, zadáš důvod a dáš report. Takhle když nás jede víc, třeba pět nebo tohleto, tak a pošleme mu to všichni, tak je za chvilku vyřízený. Ho kliknou ze serveru. No. Ježíš Maria, tady jede plechový ježíš. Kolik to máte? 32. Já 87, no. Dálka jak blázen, to už to nejedu. Taky ne. Normálně unavený cesty jsou. Já bych tam byl skůr, ale to ta stopárka. Jo. To je to zabere nějaký čas, já vím. No však. Je jezdí 4 dní, ale vidíš ho len keď jdeš sát. No. A. To se ti tu postaví k čári. Čári. To je to, co ho vybůral, ty vole. Čári postaví nějaká fénka a jsi hotový. Kde je za mnou? No až to dojede, tak bychom mohli dát pauzičku 5 minut, ne? Jo. Jo. Můžem, no. Jo, ten chudák za mnou musí normálně trpět, ty vole. Kolik je hodin? Ten Tomáš. 14. Bacha, pojede nějaký Krakonoš, hele. To je zase 70. Normálně si myslím, že na této cestě jsou sám, ty kokos. No, ještě budu muset dneska do práce, ty a nakrmit kravičky a hned se vrátit. Člověče, Tome, ty se máš, kurňa, já ještě 9 dní volno. Ty hajzle. Jo, ty vlastně jsi říkal, že máš od prvního volno, viď? Přední, od prvního. Ty jdeš doprava? Jo. Jak ti závidím. Já ještě zítrem budu doma, potom budu do školu. Hop, to není dobrý, on se tady vysekal, děl se to.
jsem ale vzal svodidla. A opatrně, to už není moderní dávat do sběru svodidla, jo? Viď? Bylo by to nějaký kanály, nějaký poklopy. No. Z dálnice, že je to sum? To... Z dálnice. Jo, ale já už jsem viděl, normálně fakt ve zprávách, jak máš u dálnici u kradicích, ne? Ty kanály, bo co tam, oni to fakt rozebírali. Jo. Já jsem čuměl, že ty lidi mají normálně odvahu, všechno fakt ukrát, ty vole. Čo si to zeber, že by ten dekl byl někde na dálnici, uprostřed cesty a týpek by tam naběhel a síla by ho tam začala krumpáčem páčit. A co by udělal? Vystoupil by a pomohl by mu to naložit. Hele, Tomáš 932 jsem já a Svestýl. No, já jsem říkal, tě, že to je někdo z diváků. Že se někdo ptal, kde jsme. Ale David už se omluvil. Takže ho skopujeme jenom málo. Ne, to jsem fakt neviděl a se omlouvám jako fakt na to. Ne, prejde, Davide, dostaneš deku. Ty vole, počkej, já dostanu po deku nějakou blondýnku nebo černovlásku. Dostaneš, černošku. Dostaneš od chalanu na deku. Černou černošku. Že dostaneš černý pendrek. Dostaneš pendrekem. A vraj si. Že nápíš a předný pendrekem, že pojďme, může být. Srandý jste, tyhle. Tak. Kejsovi děkuju, že za mě odpověděl. Ale víš co, já se nechtěl těpnout na ty brzdy, tam skočil pes. Já bych to vlastně mohl taky vyložit, že jo? Už to neber. Nebyl pes. A mačka. Tak, dáme pauzičku, jo? Ano. Hej. Takže je 5 minut. Já to zatím dojedu. Uf. Jo. Bolí mě zadek. Tak. Vynikající. Nitroglycerin, nazdár. Tak já mu tady dám ten odběr, co jsem mu slíbil. Jeď do prdele svazáku. X-Men. Razor na disco.
dobré chlapci, skočím si na cigárku. Na co? Na cigárku. Jo, na cigárku. No. Jen běž. Nitro, dík za follow. A už tady zase dejní. Že by další streamer. Tady bude hodně lidí, tady dobrou streamovat, tak to je super.
Tak co, jsme tady všichni? Asi ne. Asi ne. Ano, tebe jsem slyšel, to by, ale ostatní, víš? Dokdy jsi v práci, Tomáši? Hele, teď, kolik je, 10:30, takže ve 11:45 nebo tak nějak jdu. A tak ve 2 hodiny bych mohl zase být tady, no. Vedle bys vedíš tak, pár zápasů. Mezi druhou, třetí bychom tady, nebo mezi druhou, půl třetí bych tady mohl být. Uvidíme, no, tak třeba jo. Čemu bychom něco dát mohli. No vidíš, to je tady i Kenoušek, kuda, mohli jsme se domluvit na ten server, na ten farmingu. Tak, tady na to pojede. Nás to nekekne. Takže by... V Lozánce nebyl. Hele, Volvo má event splněnej. Eiffelovka a vlaječky Německa, Švédska a Rakouska doma. No. Ale nepojdeme do Hrodina? Aha. To my nemáme event. A z Hrodina do Holíča? My jsme ten event včera nedali. My jsme skončili na těch dvou... Na těch dvou... Zakázkách. Ale kdy tam v garáži chodí jakási ženská, tam zadu. Tak jí tam nechodit. A je, a už jsem kiknutej. Ano, tak to musím popovědět radši, no. Já to stihnu, člověče. Shit, motherfucker! Portne se do Prahy, neportnu se do Prahy, protože tam nemám garáž. Mám akorát v Brně. A v Gdánsku. No, ale už jsem vydělal za dnešek kolik? 17, 9, 8, asi 33 000, to je dobré. Já bych chtěl ty dlouhé návěsy. Jedem tam. Tam jdem, jo. No, otázka, si to máš... Já musím dokoupit ještě ty mapy. No akorát jednu, ne? No jednu a viděl jsem tam, že už tam přidali jednu, ale není tam ještě cena, víš, u toho. Tu Francii, ne? Byla Itálii. V Itálii tam přidali, ale není tam cena. Takže ještě není, jako takhle. Ještě není. No jasný. Ale něco chci koupit, to koupím už asi zítra. Dneska, nebo ještě možná dneska, ještě ty nadměrné náklady, víš, ještě ten jeden kus, co mi nachybí. Abych to dělal komplet taky už takhle. Co on tam nacvičuje? A už máš je do servisu. A kdo? Co? Já bych zase byla pět cest hodinama. No já si tam také musím skočit. Jdeš na klíč, já tam taky pojedu, no. Já mám asi 2%. A já tam totiž obuchal svodidlo. A já jsem na tom jak? Vůbec, já mám 2%. To jsou gumy jenom jako já určitě. No jo. Takže... Joker už je tady? Jasně. Výborně. Joker jde do servisu. A Tomáš už tady jezdí. Tak se sejdeme všichni u servisu, nebo... Jak to uděláme? Takže já už jsem opravený. Koukněte na zakázky. Teďka jsme uprostřed. Co tady máme? No záleží na tom, na Jokerovi, že jo, co je, on to bude ukazovat. Protože on asi nemá dlouhý vzdálenosti ještě. No, já jsem to ještě to. Tak já zastavím a podívám se taky. Tyjo, transformátor, tyjo. Vaxio.
A to staví ser, ten tam dojde aj sám. Tak se dívej, kam to máš. Máš aspoň Gdansk? Hnedka i vydrž. Jasně, že ne. Co si děláš srandu? Piče, já se z toho Polska snad tady nedostanu dneska. Kolik máš peněz vůbec? 32 854. V eurech? Jasně. No tak to bych chtělo zajet do toho Gdánska a tam koupit garáž. Aby se s náma mohl portovat. Aby jsme mohli jezdit do Skandinávy. Takže musíme nahoru prostě. Můžeš to dát na poslední zakázku? Proč na poslední zakázku? Bo. Tak co, Joker, kam to máš? Já to mám len po Polsku, tak si to dajete, kde chcete. No tak ale... nahoru, podívej se nahoru. Já tady Gdansk mám, no, prázdné palety. Když nemáš Dánsko, tak se podívej na Olsztyn. Já pojedu bez nákladu do toho Gdansku. Já tu mám len Poznaň, Lublin. Česko len Polsko, krátké trase tady. Poznám to mám taky. A co Varšavu? Mám. Tak se podíváme na Varšavu. Ne, to bych zval ten Poznám, to máme. Varšava máme taky. No tak jdeme Varšavu, pojedem s ním. A pomalý se tam doplazím. Varšavu mám taky, no. Vlečím. Ale ještě zjel co? Poznaň a Lublin. Lublin, ten bude někde... Lublin ten ne, ten je směr skoro... Ne, radši Varšavu. Varšavu. Takže beru, obleči. Taky. Nakládáte tady v LKVčku. Jo. Já jsem tady, takže... Pohoda. Tak jo. Takže se tady na vás počkám. Klikáš na X. O. Tak. Já už jsem naložený. Jak máš to vypadit, chceš teraz? Já ti pojem to dělá. Já no také. Já už jsem opravený a jdu naložit. Joker je šikula! A místo, aby zase byl u servisu, tak to namrdal do brány ještě. Takže jdete nakládat sem do toho, do LKVčka. Tak, naloženo. Podívat, kde vy máte to LKVčko vůbec. Já to mám na druhé straně. Jo, to je na druhé straně města. Dobrá. Dave? No ano. Můžeme? Můžeme. Ale to Polsko se mi lubí. Tady nejsou policajti žádný. My si jezdím jak hasič. 70 v městě. No. Ježiš, já jsem zapomněl nějak zařadit. Tak, takže sraz bude v LKVčku. Já tady jsem, no, tak jestli mi kam mám věc jinam, nebo... Tyhle, jo. Ale Joker jsem... Joker se bude nakládat, takže...
Jo. A Joker už je tady. Jak mu to tam projel? No jo, je to hovado, no. Už si to máš, ty vole. Tak. No, dáme si moju dneska třetí kávičku. Ty vole, jedeš. No, měl jednu ráno, abych se tak nějak probral. A to ještě není nic. Tento týden jsem měl 12-kový, a to od 6 od večera do 6 do rána. S tím, že jsem měl končit. Pátek ráno. A ještě jsem išel v pátek od 4:30 do 10 do večera do práce. A od vtedy funguju. Ještě jsem nespal. Ty vole. Dobrý blázen. Tak, čau kráto. Kdo nám chybí? Kou píče pálí. Kdo nám to ještě chybí, čověče? Ne. David! Já jsem tady, já jsem Tomášem. David, aha. Ty, Joker, no, ty... Tady jsem. Tady všichni v tom případě. Kámo, stihneš to? Hodina 27. To si píš, že to stihnem. Pohoda. Tak jedem. Můžem. Kupředu s vítrem ve vlasy. A pojďme. A jdem hrát Rally smrti. Povídal ve bez vlasy. Aha. To prdele! Oh. No, ještě nevěděl a on se rozbil. No, no. Nerozbil, ale... On tě rozbije. Sorry, jsem se vůbec nepodíval. Já jsem ho tam na ty GPS-ce vůbec neviděl, ty vole. Ale bych pravdu řekl. Jsem důvěřoval GPS-ce a málem to špatně dopadlo, velký nízka. Joker jede. Je to mi. Mám. Tyjo. Ale ten, co je za mnou, ten mě slyší, nebo ne? Asi nejspíš jo, oni většinou mývají puštěný streamy třeba. A když se mě slyší, tak si dává pozor, mám někdy škuby, jo, ať se nerozsláchá. Akorát, že tě slyší třeba o 10 sekund později. To prdole, kam jedu. Čau. Čau. Dár. Čau. Už mi to dá, hele. No, vidíš to. A problém byl kde? Že jsem to neměl, jak mi tam někdo radil přes ten Steam, přes ty vlastnosti. Ach. Verzi ho neměl správně. Jo, správnou verzi jsem neměl. Tak kam jedete? Teď jedem do Varšavy. Tak já se podívám. Tam nic na mě. Na čubičky se podívat. Varšavský. Už jsem tu, píše Kuba. Se jmenuješ v ETS 2. Jak tam jsem? Kdo jede za mnou? Kdo vidí Nick? Kenny Man's Physics asi?
pocit. Tak já se kouknu na kouknu na tabu. Jen nevolši, on se tady normálně. Jo. Klasika. Jako všude. Čau, zdá se, že je problém se zobrazením. Což jsem ti říkal v práci, vyřešen. Aha, jo, to mi píše ten kolega z práce, Lukáš. Zdravím tě, Lukáši. Jsem rád, že už je to v pohodě. Dálnice. No, za chvilku budeš brzdit, budou žebráci. No, žebráci jsou tady. Já nemám nic, já mi tady nechám boty. Fuj. Škoda, že se to... Až ty s položkama 14 dní neprané. No. Škoda, že se to nedá prostřelit, ty taky to bylo bys to, jo. Keď jsem hrál ETS-ko prvýkrát, tak jsem si myslel, že se to dá, já jsem nevěděl, že jsou tam závory. Raz je ty raz gulaný a pfff, hotovo, perdy. Tak se to být asi dobrá oprava. Z 0 na 90. Čekám ve Varšavě, moje jméno Andulka 11, načítá se mi ETS 2. Výborně, tak máme dalšího člena. A už tam taky jedu. A je to doslovně Andulka alebo Andulák? Andulka 11. Akorát škoda, že za hodinku budu muset končit. Ale pak tady zase budu. No, nekecej. Kašli na to. No, kravičky nakravit musím, no. Nech to zdechnout. No, počkej, to jako vytáhneš kozu a strčíš jim to do huby, nebo? No, jasný, no. Ty jo, to budou žvíkat. No, musím zase pomalu, aby se neutopili, víš co. Bohužel nakrmit to musím. A vy mě byl Internet Explorer, nerozumí se, že to bylo 5 mediálním protokolem spouštět, tak je vyřešeno, že... Jo, ty vole, on ještě Internet Explorer někdo používá? Že? Já teda určitě ne. Ty vole. Co takhle lidi znám, tak všichni jedou na Chromu nebo na Mozile. Operáky taky neznám žádný. Já trošku uberte. OK. Joker pije kávu a ne, nešlepe na plyn. Hej, máš Roblox? Co to je Roblox, člověče? To je taká chujovinka, jak Minecraft. Ty vole, tak to ne. Tak to bys asi v nás nehledal. Tam se ten problém vyskytuje, nebo vyskytoval taky. Myslíš, kde je? Na Mozile? Nebo na Opeře? Pozor, pozor, to vedle tebe. Já teda používám Chrome a to je úplně dobře. Bojí se? Za to ty jedeš moc blízko k čáry, jak si. Já jsem krásu lednic. Já jedu na Vivaldi, tyvo, co to je? To je můžu, nějaký... nemůžu, co? Žeč? Můžeš. Ale radar. A já zůstanu chvilku tady, protože děti, že bude nějaký škubíček. No, ty budeš mít škubíček a já tě potom preškubnu. To budu rád. A to čekám. Hele, zloději. A pokuta, ty jo, dobrý. No, já jsem říkal, že... Tak jich tam bylo víc těch zlodějů. Já jsem říkal, že tam je radar. A já už se to zase válím, já už se to zase válím. No a podobně. Před sebou mám předvoj s majákama. Lakomci 6 Eček chcou za to. Pist. No, co by si chtěl, viď? 150 korun, no, chtěl. Musím. To mám za 10 km cesty. No, a jsme na místě, tyjo, to byla hodně dlouhá zakázka, ale... Zase jsou úrady z toho. To taky, já už to asi nedojedu, ty normálně. Haha, stíhá to Tomáš. Tebe, ulož si to. No.
nakřižovat se tady takhle. A pěkně roztáhlý ještě, ne? No jasný, jo. A roztáhlý. Já mám rád roztažený. Já taky. A ještě aby ne. Hlavně když je to chlap. Pořádně, jo. Pořádnej bejk. Fuj vy prasáci. Ještě když je to dědek, že? No jasný, jo. Zarostlej. Šedý bobrinda. Ukaž please na mapě, co mám ukázat. Jo, on nemůže najít Varšavu. Je to uprostřed Polska, téměř. Ještě, že chce ukázat tu Varšavu, ty ještě, že nechce no, ukázat že nechci cení, ukázat ty roztáhlý, vej. Píča červená! No dobré, za 200. A to neber. No tak to už máš opravdu hodně drahý, ale... Hopla! Kam to pereš? Jo, tady asi, viď? Tak já ti uchrnu. A to tam stejně budu prát hodinu zase. To jsem měl vyložit asi nejdřív. Toto sa mi na tých semafóroch sa mi toto nelúbi, že jedeš si u ňoho a tam ti skočí včo červená, nemáš šancu to dobre zniť. Kenny, jak sa ti to splašilo. Tak, hovada, niekto tady u toho i... Tak to sorry, no. Tak to sorry. Tak dobrou chuť teda, no. Jo, no, přejem dobrou chuť, no. Když sme ti zkazili trošičku, no. To vidíš to, já kdybych u toho jet, tak už to mám snědený. Frej hovada. Tak, pěkně, ou, to tam píchajem. Tak. No, je vidět, že ten multistream asi lidi moc nesledujou, no. No, oni spíš, já jsem jim sem nedal ten odkaz ještě, víš, protože já jsem se ptal, jestli ho chtějí, nikdo se nevozval. Jo, nikdo se nevozval vlastně. No. Přepočtu máš 8 491 000. To není moc. Dobré, no, tak čilu se snad podíváme o kusek dál, mám první dálkovou trasu, prvou. No, tak to je paráda. Hezky, takže tam najdi nějakých 15 km. Tady máš tu Varšavu. A teď bychom to vzali na ten Oldsty nebo Gdansk. Doufám, že to budeš mít. Ukaž plíst tu Varšavu, no vidíš to. Zabítky. No, ještě 430 do Varšavy, tak. Děkuju se. Mám tu Karlskronu tu mám. Karlskrona, Švédsko. No, konečně! A jsme doma! Tak se podíváme, jestli to máme i my. Mami, jsem doma! Mamčo! Co to skoro, ty parchanty? Karlskrona... Ale mám, ale pro mě to je nadměrný náklad, jmenuji ten veliký. No, já také. Ty vole, já nemám. Takže... Oh shit! A rád bych tam jel, jako. To dobré, ale... mrzí. Alebo nemáš kalmár, alebo něco? Ne, kalamár, ale kalmár. Kalmár... Mám tady Malmo. No, ok, tak to můžeš vzít a potom... Helsingborg... Uspokojivé. Jo, Kalmar, ten mám? No, to je kousek od Karlskrony. Tak, co tady máme my teda? Já nemám DLC! No, Milane... Jak dlouho? 10.50, no. To je špatný. Tak je do Vaxio. Karlskrona, asfaltová fréza. Taky. A taky. A já ne! Abych měl nápad, neprodáme to po cestě nikomu. Jo, to by mohlo být víc. Takže mám to vzít, jo. Beru, jo? Já beru teda ten kalmár, no, tak jako co mám dělat, že? Tak já to beru. A když uvidíte benzínku někde, tak rychle tam zastavte, protože je třeba natankovat, no. Že tam ani jedou. Já také.
A nakládá někdo tady? Já mám půlku. Já ne, 2 kilometry. 2 kilometry. Já taky. Tak jdem. Hej. Tak mě bliká u ty dva, ne? Kenny mi bliká taky, jo. A jako proč to? A proč to chcete prodat? Budou vrátit. Měli víc ještě. My jsme za to kopové. Počkej, počkej, to je nějaký výmrt. Jsi myslel, že toto je slušná hra? Tak tohle to je na milimetry teda. No, tam je ještě centimetr. Ani možná ne, tyjo. Ne, do prdele. Smoké Monty koko. To jsou nikdy. Tady, já jsem si zamáč tu ručku. Pohodě, mě furt tady blikáte. A? Zkus to, cože mám zkusit? Dobré chlapi. I'm load. I'm ready. Really? Yes. Musíme vyslovovat správným přizvukem, vrelým zemákem v hubě. Tak to bych se musel dát do huby horkej brambor, ty vole, abych to dal. Hopla. Ten milimetr za něj. Davidku, nemlaď s tím. Davidku. No. Copak, copak. Ne, já jsem křičel na malýho, víš. A? Hopla. Hoši, tak si to vyškrábněte, já počkám. Aha, on tam to má taky, tak já taky počkám. A kdo dřív přejede, ten dřív bere. Já nemám žádný DLC FTS 2, budeš jezdit v základní Evropě potom, prosím. Hele, asi nebudu, já se musím přizpůsobit většině. Jako tak tady můžem vládne, taky jezdit tady vládne demokracie. A hlavně teďka jsme tu Evropu jezdili celou dobu, takže bych se docela podíval i nahoru. Ale jak je to možný, že nemáš ani jedno DLCčko, sakra. Oh, to bylo, ty vole. My máme všechny, no, zatím co vyšli. Já ještě ne. No, tak ty, no, ty jsi jiný level. No, tak víš, já už jsem tady legenda jenom. No, já nemám akorát ty penžo, by ty mě přijdou k ničemu. Ale já jsem to všechno. Co to veze, Kenny? Jaký prdítko tam má. A, to je zrovna to, co mě chybí, jo? Co ti chybí? No, že nevidím ten nápad u něho, víš? Nevidíš, aha. I tohle to no, není. No, to je ten hype cargo pack. Jo, asi jo. Třeba já mám asi až na 2 všechny DLCčka. A hele, Deniska nám dorazila, podívej, holka má všechny DLCčka. No, vidíš to. No, a Mila nemá ani jedno. Styď se. Fuj. Třikrát fuj. Tak jdem. A jinak tě zdravím, Denisko. Taky zdravím. Co je, ne? Taky zdravím. Můžem, no. Kdo jede první? Já jdu poslední. Tak já jedu. Se dvojta máte, tak jeďte. Naprosil bych tu benzínku, jo? Ano. Po cestě někde. Ano. Jdu si kontrolovat, kolik mám dojezd. Tady, 300. No. To spotřebuju hned. To se nejedeš nakonec, jo? Nejede, no. To moje autíčko plače zrovna. Co dělá, pláče? Jo, pláče. Pokávu nám kapesník. Ovšem nebýt přítele, nemám ani DTS-ko.
No jo, tak to většinou bejvá, no. Od toho jsou právě ty drahý polovičky dobrý. Přesně. Kam vy teďka jedete? Karlskrona. Švédsko. Hele, nějaká slečna tam šla. Ha, červená. Počkej, já už svezu. No, tohle tu zakázku, jde, pak možná... Jste odjel pryč. Kam pak ti odjel? Tuhle zakázku, pak možná ještě jednu a musím jít na ty kravičky, no. No, máš 11 hodin. To už asi další nestihneš, čověče. No, uvidíme, no. Tomu nevěřím. No, když tak půjdu trošku díl, no, tak on se jako taky to nezblázní, ale bych tam nešel ve dvě třeba, veď. Kenny, nechceš tam pustit Eminema? Tak si ho puste, ne? Od toho tam máte ten kredit. To můžete využít. Když ty, Kubo, ty koukáš věčně na tom na YouTube, tak ty tam toho kreditu asi moc mít nebudeš. Ale dával jsi mi vlastně na Twitchi odběr, takže 10 nebo 20 kreditů bys tam měl mít, takže na nějaký písničky si tam určitě naflákneš, když budeš. Jo, ale vybůrejte se někdo, jde sranda. Ne. Já se chci taky smát, ale někomu jinému, ne sobě. Ale radar, jo? 50. Jo, tak proč tam mám skoro 80? To máš hodně peněz. No, hodně moc ne, právě. Já potřebuji koupit ještě jeden taháč a najmout dalšího pracovníka, potřebuji rozšířit vole garáž v Brně. No, já tam chci taky něco takhle potom dělat, no. Takže... Musíme šetřit. Mě s tím krámem. No, to se ti to jede, viď? Kolik máš tu? No. 8. No, já 44, vole. Paráda. Jede se mi dobře, Tome, dík. Ale nemuseli byste se tak ponáhlat. No vidíš to, tak už zase brzdí. No jo, můžu na to. Jo, přítel ti volil dobu do Bratislavy. To nevadí. Ty to přijede. Však on se vrátí. No právě. Jo, to jíš tvé, jakože se vrátí. No jasný, aha. Jo. Keby sa nevrátil, niekto druhý dojde. Uvedla sa práve vrátil. Toto! Neučíme vlastne, čo ja to chvátam teda. Chlapci, co tá benzínka, ešte nic? Ešte nic? Ešte nic. A asi nebude, protože jedeme okreskou. Po šoustkách. Oh, holala. No, dobře. Jak reklejc se to tam trošičku vzal. Tak zatím mám ještě půlku nádrže, zatím je mi to jedno. Já jsem na čtvrť. Je, on mě zrovna předjede tady, ty vole. To je blbý.
Ježíš, no ale pohni sa. Jo, to ani nerozjedu, tyvo. A? 11 je tady až. Já ti uberu asi radši. Kdyby tam někdo vyjede, tak to bude sranda. Ne, to bude prdel. Ale já ti nechci pustit. Ty vole, mě nepustí, ne? Už je to takhle rozjetý, ty vole. Tak jeď, no. Tak. No, tady už musím brzdit. To bych to zase nevysekal. No, už se můžu vrátit konečně. Jsem rád, že tam nikdo nejel protivce. To? To by byl dobrý čelák. To by byl. To bych slyšel. To by bylo aspoň prdel. To bych slyšel těch vulgárních slov. Doufám, že by to bylo aspoň v jiném jazyce. Třeba v maďarštině, abych tomu nerozuměl. A asi jsme jim teda ujeli, viď? Ne. Jak mi můžeš ujet s tím s nadměrem? No tak já je vůbec nevidím nikde, viď? Ani na tabu je benzínka. Ani na tabu je nevidím. Davídku, benzínka. Jo, zastavu, jo. No víš, oni ty kluci z té Moravy, ty, to je hotovo, no. No jo, no, to se táhne. Langzám, chlapci, langzám, není se kam pomáhat. Aha, už tady budem čekat na benzíně. Dáte si ráchen pauze. Jo, ale nikdo mi jezdí s kombajnem. Tak ho sejme, bo. Já tady závodím s jedným, ty vole. Hopla. Tak já si to taky docmrdlám, teda. Ale tyto nadměrné náklady mají aj svou výhodu, že to je pribité. No. A ty bych neřekl. Já jsem před chvilkou u Tomáše viděl něco jiného. Jo, a co jsi viděl, co jsi viděl? Prozrak to, prozrak to. Jak se ti to tam náhlo v té zatáčce? No tak náhlo, no. Hlavně, že to len zkoušá ťažisko. Jo. Co si můžu dovolit, to co ne? Máme Jokera. Další pána holení. Davídek. Ten se teďka pěkně zaškubal. Až ten týpek za tebou na to musel šlápnout, ty vole. Jo. Kurá. Ty vole, taková kolona tady. Ještě, že nás nejede 50, to bychom se tady nevešli ani omylem. Vy jste to pěkně zablokovali. Kolona za váma. Čak to je rozum postavit benzínku na jedné straně. Místo tady ještě... No, jo, potřebuji se dostat dopředu trošku ještě nějak. No. Že já se... No tady už tam nejseš, už ne. No a on tam jede taky. Jo, já už mu nemůžu. Ale já mu hnout už nemůžu a potřebuji na tu ben... Natankovat, takže... Ale Joker už jede. Dobře zastavil. No, ale jde se mám vyhnout. Tady, pojď vedle mě. Vedle mě to píchni. Teď hned pojedeme. Budeš muset odjet z první. Krás ses tam zasek. Musíš rovně, no. Rovně. No, já už tomu rovně nedám. To dáš, tam máš ještě místo ke mně. A mám taky pocit, že... Budu muset couvat, že jo? A to se mě nechce. Ty tam seš seklej, viď? Aha. No ale počkej. Vám. To je blbý. To je hodně blbý. Zkus jednoduchý Včko. Dobrý. Diferák. Kurva. Tak počkej, hele, tak já ti odjedu. Nemusíš. Ty vole, ten týpek tam za tebou couvá taky do silnice zpátky, kurát. A už tam někdo jede asi z strany.
takový neblahý pocit. Hoši! Je normálně chcípnej, tě chcípnej, to chcípne ty vole, tady vole. Jsme to tady úplně zastavili. Tak já to ještě vylepším. Najďte na cestu, chaleň. Tommy, pohni se, lebo nevědu. Už jedu. No, na parádu. Luxus. Ty vole, Tomáš, ten dělá dobrý předvoj, ale... Chválím. To už nedám. Teď tuhletu dojedu. A půjdu, no. Však pravím. Když to jako chvilku dřív, to nevadí. Snad vás potom někde najdu, no. Tak já dám taky pauzičku určitě. No to já taky. Když to trošku zpomalte, jo? A Lukáš si zkouší, kolik má kreditu. 17 kreditů. Lukáši, postav nějakou písničku. Ty jsi moja máma. No, on na hudbu moc není, ale tak třeba by tam něco vybral, to jo. Beruško má. Jo, jediná. Milovaná. Tak minule tady hrála Eva s Maškem, viď? Kdo je za mnou? Ty? Policajti. Joker? Jo. Musíme počkat na Davídka tady. Alebo... A chytila jo, se na pasece motýlka. Můžete jet, už jsem za vama. Dobrý. Kámo, moc se mě to zastavovat nechce, ale... Ale já budu muset. Čest. My už jsme za ním. No a bliká, takže brz další. Zás, však před chvilku prejel. To jo, no. On to spustil. Tak víš co, tohle to je hlavní trasa. Tak jezdí a povedlejší. Popoli. Vyřešeno. Problém vyřešen, tak si to odpajvní. Vám to na tom YouTube nepůjdete na rank, protože to, tyhle ty příkazy fungují jenom pro Twitch. YouTube vysíláte, Twitch a YouTube zároveň? Ano. Pecka. Přesně tak. Už se vám stalo, že byste někdy ty kolejnice riskovali a uzavřelo vás to tam? Jo. Ne. Taky, mně se to jednou stalo. A potom jsem se nějak vymotal, nebo jsem to nějak odjel, ty. Já jsem se platil do servisu. To je snad prvá věc, kterou jsem neskusil. Projíždět ke to bliká. Pochybuju, že vám bude hrát hudba ode mě. Přes stařičkého vinampu. Lukáši, takhle to nefunguje tak, jak si myslíš, že to funguje. Funguje to tak, že si vybereš písničku na YouTube. Tome, jedem doprava. Jak to tam říznu? Že si vybereš písničku na YouTube, na Twitchi napíšeš vykřičník SR, mezera a za to dáš odkaz toho videa. A odešleš to. A je skočí písnička, která právě teďka hraje, tak začne hrát a tvoje. No a tady jsou žebráci. Kde ty seš už, ty? Proč já už jsem v přístavu, tak já na vás počkám.
kravičky? No, za chvilku mě čekaj. Ale pěkně to máš, ty to tady drží, ty jo. Je dobrý předvoj, ty jo. A hele, tak přece jenom se mu to povedlo. Vidíš to, Lukáši, jak jsi šikovný. Z tebe něco bude ještě. Ty pičo! Ale no, tak já tady asi počkám. Dobré. Už nikdo nebude dávat pozor. No já čekám na parkovišti, na žebrácích. A čekám na parkovišti v přístavu. Já už jsem teď u žebráku. Já no, snažil jsem se udržet tak nějak styl. Co zrovna, co to začne hrát. To je ona? Já nic nepočuju. Co ty nemáš za play stream? Jasně. Super. Tak, Tomášek. To bude tak akorát, no. To jo? Ty jsme měli vyrazit, ty vole. O, dobrý, pohoda. Jedem, máme to 600 kiláků ještě. Aha, bych si mohl nastartovat, viď? Máme zdejve, nebo jedeš? Jeďte. Musím za chvilku do druhého zaměstnání a chváta. Hoši, až kubeme se a jdeme. Pojď, to dáš, ty to rozjedeš. Jsem musel znovu na YouTube, protože mě to lagovalo. Kolik vy to ještě máte? 485. Ty vole, já až 590. Jo, tak to bude to za chvíli přístavu. Že v přístavu já to mám 342. A my nebudeme se náhodou naloďovat ještě? Bude. No, tak to ještě dost ubere. Kolik tam bylo? 580 po moři? No to je vlastně blbost, ty vole. 380. Nebo kolik nevím, to bylo. Myslíš, 10 hodin a 30 minut mi to píše. Mi 12 a 50 minut. Ty vole, on jak to tady zastavil, dobře on. Ale když to trošku zpomalte, jsme zase roztáhaní hodně. I do not know English. I know. Only check, please. Já a moje angličtina, ty vole. To bychom si asi moc nepokecali. No to mi je jasný, že tam píše, že chce klíč. Díky, Tommy. Nechápu jako k čemu klíč. Já tady žádný klíče nedoznávám. Aspoň ne zatím teda. Ty vole, Turkish jo, tak to je pěkný. Z Turecka jsem tady snad nikoho ještě neměl. Aspoň... Ještě raz z Číny přece. Jo, turecky. Tak kluci, kde jste? Jsem moc rychlý. Joker je za mě 580.
Joker je od tebe 580? No, já jdu pomalu teď, nebo pomalu, snažím se ubírat po vždycky. Produtky, jo? LOL! Ty vole, jsou tady napálí. On chce produktový klíč. Are you crazy, man? On si myslí, že asi prcám někoho ze Steamu, nebo co? že tady rozdávám ty vole klíče od ETSka. Že je hrubé, jak jede s tím autem. Chce pařit na tvůj klíč, no. To může chtít. Chtít může, no. Chtít může. Tyhle, Lukáši, co se tam kurva pustil? Ty vole, slyšíte to, lidi? Ne. Tak no. Haha. Cože? Co to je? Tak to může být, no. Taková vypalovačka, ne? Tak to je moc, ty vole, kámo. Tohle pustil někdo jiný, aha. Tak to sorry, že jsem to chtěl. To sorry, že jsem to chtěl na tebe svíst, jo. Ale tohle to je masakr, jako kámo. Ty krása. Co to kurva je, dej to do háje. Tak to je mazec tohle, ty. Lukáši, napiš prosím tě do chatu vykřičník skip a velký S, jo, prosím tě. A ten, kdo je na Twitchi, tak to tam taky napíše. Ne, nebo nechtěl bys maličkýho krokodýla? Ne, nechci krokodýla. Nechci nic, co nemá dvě půlky pořádný. Jo, dobře to máš, to tady zastavuje, ty. Jo, to máš šikovnej, no. Profík. Skrytý talent. Tak kdyby tam byl kamion ze Zora a sundal ho, ne, ty že kde je, ho nevidím, no. Je návštěvník akorát. Co se vám nelubilo na Baby Shark pěsničce? To ty si pustil! Ne. Kecá, kecá. Už jsem chtěl přes sebe házet deku, ty vole. Where are you from? Tome, odpověz mu. A je docela divný, že ho nenapadlo, když jsem mu říkal only Czech, že ho nenapadlo jako, že jsem z Čech, tyjo. No, konečně nějaká normální hudba. Ale neujel jsem vám zase. To víš, jo. No, mě ani ne, ale ujeli jsme těm dvou. Faraxinus, taky mě musíš prozradit. To nevysekám, ty vole, no, radši jo, nevrubu. Jo, bude, počkej, já se přiblížím, ať to mám na streamu. Klidně si lehni. Aspoň někomu se zasmějím. Ale doprovodný vozidlo už tady máme. Díky, Lukáši. Doprovodný vozidlo to skoro nevybralo. Pověď. Tady jsou opravdu všichni z Čech, anebo ze Slovenska. Fraxinus si z nás robí prdel? Ťažkou prdel? Co? Že tu píše po česky a po anglicky? Či to je ne, to je Mehmet, sorry. No, to je Mehmet, ten je z Turecka. Mehmet. Ty vole, abysme nevybuchli. No to jo, no, ty jo. C4 ať si nechá tam. To jo, no. Tak. Já už jsem za Kenouškem. No a už se jdeme naloďovat. No. Tady? No, už jsme tady skoro. Jo, už vidím Kennyho. Přijíždí.
Já to vůbec nechce jet. To je strašné, díky. Normálně vyskočím a až budu tlačit. Aho, já jsem ten Kaseiston z YouTube. Pajkos, aha. Tak snad se tě budu pamatovat. Ty vole zase nějaký jde na červený. Se oženil. Víš, také romantické a... pěsničky tu hrajou na tém rádiu. Aret. Děkuji ti Kasej za to, za follow. A přepluju. To auto má zvuk jak moped. Zase červená, tyjo. Ano. Jo, tam je prokletej ten semafor. Tam jsem snad nikdy neměl ještě zelenou. No to jo. Tak jo. Buchnem to dám. Nalodit. Takže já tady s váma vyložím a ještě jdu dál, ty vole. Jo, tak jen já s tebou můžu jet. No, kdo bude chtít, ale nevím, jestli budeš mít zakázku, čivače, protože to je hnedka město. Já tady vyložím a půjdu do druhé práce. Tak tam naloží a dojde zpátky a zase to odveze. Co? Ty vole, co to bylo? Nice! No tak tohle, to ne, ty vole. Ale šlo by to šlo všemu. Dobrý den. Kolik máš poškození, kámo? 78% tahač a 16 let. Ty kokso. Já jsem se lekl. Tak to si dobře poskočil, ale ty vole. Hele, dej si načíst uloženou pozici. Mělo by tě to spavnout tady vlastně v podstatě. Buď tady, anebo ještě než se nalodil. Měl bys to mít všechno na nule, pokud jsi to měl teda. Ale dobře si poskočil, kámo. No co to se tam objevil, nebo to, ty jo, ne? Já jsem se právě ani nehnul schválně. Počkej, jestli poskočí tenhle ten. Ne, tenhle ten neskočil. Ty kokso. Jste posrali, nebo se... Tak co to má? Zkouším teď. Já radši počkám, nechci mít poškození. Ty, tak to mě nasere jako tohle. No, jsem tady zpátky. Tady jde tam, když jde malý bobr spát. Ne, ty vole, malýho bobra ne, ty vole. To už je moc uchylný, ale. No, David, jak jsi to rozmyslel s tím výjížděním? Neděle 10.13. Boha, nevidím, kurva. Já čekám, že odjede, až můžu vyjet, víš? Zkus jet. Kolik bude zítra stream? Jo, tak to ti teda nepovím. To nevím ani já. Aj bacha. Ale jestli teďka poskočíš, tak je to jasný, proč to máš skočil. Jo! Ty vole. Co se děje? Proč ale? No protože vole, ten nadměr je moc dlouhý a my jak tady stojíme, tak už tobě už ten návěs vyjede z dekolizní, ale půlku máš ještě jakoby v kolizní, chápeš? No nic, zase jsem do servisu. Tak auto 15% rozbité, ty vole. Ale dej si načíst poslední uloženou pozici, ne? Hele, tak Kenny, jeď. Já počkám. Tak já jsem nerozbitej a jsem zpátky ve Varšavě, jo? Bez nákladu. Ve Varšavě? Než tak vyjíždí. Než jsme sem vyjížděli. A to bys... Ty vole, to si dělá srandu. Mohl počkat, jako. On nemohl počkat. Jo. No, jsem ve Varšavě, no.
to, co jsem měl předtím, tak co bylo uložená, tak to už jsem byl rozbitej, zpátky tam. A... Tady, ještě někdo odsaď pojede, z toho přístavu vyjíždí. Co jsem dal předtím, tak to... Jo, já už jsem na vykládce teda. Thank you, man. Dáš mi teda toho moda? Jo. Taky nejsem za tebou, jedu. Jo. A Tomáši, ty bys tam měl mít ale uloženou pozici, než ses nalodil, nebo hnedka po vylodění. No nebyla tam. Ne jo. Tam byla prostě, ta co už jsem byl rozsekaný, tak tam byla uložená. A předtím žádná nebyla. Předtím byla až tato, tak jsem jí dal a to jsem teď ve Varšavě. No. Bez nákladu. Na YouTube ti toho moda můžu dát taky, ale nejdřív budu muset zjistit jak. Takže YouTube jsem nikdy neřešil. Ježíš Maria. Neseknu se na ten patníku. Ty už ses tam vylodil? No. Teď mi tady někde počkáme, ale tohle tady si nikde nedá. Tohle to je druhý hodin. Tady se nedá moc zastavit, takže nevím, kde bysme tady počkali. A pojedu pomalejc. 10.52, no. Tohle to bylo 10.52 uložený. A tohle to bylo v 11.25 a to už jsem rozsekanej, no. Takže už nic, takže jsem ve Varšavě a... No, já jsem taky z toho hotový, já jsem rozsekaný na pětníku a to se nedostanu. A David ten je kde? Na vykládce. Tohoto bolko rovnou do Karlskrony. Nemůžu ani couvnout a nemůžu ani dopredu. Si zmáčknout to Včko. Nebo jo, Včko by to jednoduchý Včko, no, deferát. To by ti možná mohlo pomoct. Jsem to na Twitchi i na YouTubeku, ty vole. Netrupte jak debili z Bratislavy, Krista! Ne, pohnu se. Vole, tak to za sebe se tlačit moc nebudu. Jsi další debil nedočkavý. Jo, tady jich potkáš hodně. Zedels, zmrde. Ty vole, co to tam hraje? Jak se to dá rypnout, chalani? Co chceš? No, že budu to muset to zahodit, ten daný náklad. Tak se dej do toho, do servisu. Do servisu, no, se portni. F7 a portni se. Jak se portnu do servisu? Počkáš, pak budu se najít. Dej si tlačítko F7 a tam dáš Enter, zavolat asistenční službu. Ano, dá. Teďka dojedem a pak si dávám pauzu. Já už si taky dávám. Musím se postarat o přítelkyni, která onemocněla. No. Takže jí Kenny dá umělé dýchání, aby uvléčil. No, něco takže plus, plus minku, tak za 3 hodinky je tady. A když se mu to zalíbí, no tak až za 6 hodin. To už bylo ráno. Máš zajtý. Co jestli mám? Ježíš, to je na mrtka ta navigácia, ty kokos. Já jsem tě říkal, nakupuj si odvětnamců, ty ne. Je to levné, je to šmejk. Tak jo, hele, tak díky za sledování a tohle... Ale je to TomTom! Hele, chlapci, kolik tady tak budete, hlostený, jak to vidíš ty? Hele, uvidím, já ti když tak napíšu, nebo to, ono. No, když... Jo, no, já bych si taky rád zahral, protože mě to předtím nešlo. Když jsem to zprovoznil, tak vykončíte. Já si jdu zahrát fotbal chvilku a... A jak přijde...